Tak dobrý den, já vás vítám na dalším cvičení z matematiky 4.101 matematiky. Dneska se budeme věnovat teda zejména vyhledávání lokálních extrémů, lokálních maxim, lokálních minim na nějakých jako uzavřených intervalech funkcí, respektive definičních oborech funkcí. Nakonec zkusíme i vyšetřit průběh funkce, že od začátku do konce zkusíme hledat všechny parametry, které obvykle při tomto hledáme od nějakého definičního oboru, spojitosti až po v podstatě limity v nevlastních bodech a tak dále. Takže od začátku do konce zkusíme načítat i graf funkce, čili nějaký diagram v karterské soustavě souřadnic. No, na začátek bych zopakoval něco málo k L'Hôpitalu pravidlu. Ještě tam je několik příkladů, jeden bude takový opakovací, vlastně dva budou opakovací a třetí bude takový jako ještě, dejme tomu, typově nový, jako velmi zácný ty příklady, kde se může L'Hôpitalovo pravidlo hodit. Tady jsme posledně neudělali, tak to bychom zopakovali a pak bychom tedy přešli plynule na ty extrémy. Tak pojďme tedy začít. Navážu na to L'Hôpitalovo pravidlo, čili to jsme měli cvičení 4 na stránce 124, takže jsme na stránce 124 modré učebnice. A zkusíme zopakovat L'Hôpitalovo pravidlo na několika příkladech. A tím prvním bude například 4R, to vypadá relativně zajímavě, takže máme příklad 4R. Takže máme najít limitu x jde k nekonečnu z takové funkce x na druhou krát sinus 1 lomeno x. Tak my víme, že L'Hôpitalovo pravidlo se dá za nějaký speciální okolností použít, zejména pro neurčité limitní typy vlastně podílu, řekněme 0 lomeno 0 nebo nekonečno lomeno nekonečno plus minus, to je celkem jedno. Tak pojďme zkusit dosadit, jestli do toho výrazu, jestli teda vůbec máme vlastně možnost použít L'Hôpitalovo pravidlo. Čili když po dosadí za x jdoucí nekonečno dostám nekonečno druhou krát sinus 1 lomeno nekonečno, což je tedy nekonečno krát sinus 0. Zopáku tady vypadá sinus vypadá nějak takhle, tady je 0, tady je pi, takže v 0 máme hodnotu 0, čili to je určitě limitní typ nekonečno krát 0. Nějaký silný závorek. A kde samozřejmě nejsme schopni tu limitu nějak jako více v tuto chvíli určit, ale samo sobě to ještě nevede na určení, na vhodné použití L'Hôpitalova pravidla, tam víte, že musíme mít nějaký vhodný podíl. Tak ten tam sice nemáme, ale my víme, že ten podíl můžeme nějak se jako vytvořit, tak pojďme přepsat tu limitu takto. Je to limita x jde k nekonečnu a já mohu jeden z těch výrazů vždycky vlastně napsat v reciproké hodnotě a dát ho do jmenovatele. Čili doporučuji například toto sinus 1 lomeno x lomeno, tady můžeme vlastně vytvořit něco jako 1 lomeno x na druhou, což víte, že souhrně by po úpravě byl rovno původnímu výrazu. A pravděpodobně to bude lepší, než mít sinus vyjmenovatele, ale tohle je si zase jako pokus omyl, mohlo by to jít zase i naopak, ale já si myslím, že lepší bude vlastně k pomocí L'Hôpitalova pravidla derivovat zvlášť četel jmenovatel, tak aby sinus byl vyjmenovatele, jsme měli to moc simple, že pojďme toto teďka jako upravit, čili to tady ten výraz, a podle L'Hôpitala by to teda mohlo být takové L'Hôpitalovo pravidlo. Tak poprvé já naposledy to ještě napíšu. Zřejmě, jaká je ten transkript, takže máme teda takový výraz sinus 1 na x, tohle teda první derivace a to znamená první derivace ze jmenovatele. Čili tady máme sinus x, tohle derivace je vnější funkce, je zase sinus nějaké proměnné, takže vnější funkce je derivace se sinus i cosinus 1 na x, to vnitřní funkce opíšu a následně zrovně na derivací vnitřní funkce, což je 1 lomeno x. To ještě musím násobit. No a ve jmenovatelu máme 1 lomeno x na druhou, což je tedy x na minus druhou, takže je to vlastně minus 2 krát 1 lomeno x na třetí. Teď trošku derivace dělám trošku a víc, dneska už se nezaměřujeme na derivace, ale spíše na vhodné aplikace, takže teď budu postovat trochu rychleji v těch derivacích. Tak. Pojďme tedy dál, upravíme ještě ten poslední zbytek, který tady máme. Dívám tady na derivace, takže tu mám cosinus 1 lomeno x krát a derivace z 1 lomeno x je minus 1 krát 1 lomeno x na druhou. No,
se to psát i rovnou takhle, zrovna jakoby sám řeknu i pomaleji, ale zatím se to je takto. Tak a opíšu kamino, to je minus 2x, 1,93. To půjde jistě nějak upravit. Tak, to půjde upravit tak, že máme 1,93 tady, to máme 1,93, takže já opíšu to, co nám zbyde, takže tam zbyde cosinus 1,x, zajímavé to zbyde dvojka, a tady máme 1,92, tady máme 1,93, takže to se dá upravit tak, že x dostane do čtvrtele, no, to se nám bude vlastně x na minus 1,x na prvou, zajímavé to, co hodíme do čtvrtele, takže to upravuje právě tak, minus co je takový kraj. Takže máme upraveno, a pojďme tam teďka zkusit dosadit. Znamená, že ještě jakoby jsem tady mohl udělat jako kontrolu, to nyní už jde o neurčitý výraz, kde je L'Hôpital indikován, ale to vlastně jako můžeme jakoby si představit v rychlosti, já musím tady takhle jakoby bokem udělat, takže to sinus jednoho jmeno nekonečno na druhou, což samozřejmě, že to opravím ještě sem, tak je to sinus nuly, jmeno jednoho nula, takže je to do štíhle vidní 5,00, takže jenom zpětně ukazuje, že L'Hôpital opravdu zde bylo možné už použít, že ten zlomek tam mám v tomto tvaru. Tak a pojďme zase zpátky do toho upraveného tvaru, už po těch dílčích separátních derivacích čtvrtele a jmenovatele. Dostáváme kosinus 1, takže máme teda kosinus 1 jmeno a x je stále nekonečno, tohle mi to se nemění, takže 1 nekonečno krát, tedy nekonečno lomeno 2. Tak vidíme, co nám z toho vyjde. To máme kosinus 1, protože kosinus 0 krát nekonečno lomeno 2. No a kosinus 0 opakuje to právě kosinus, vypadá nějak takto. 0 má hodnotu 1, na 2 pi má hodnotu taky 1, pi půl má hodnotu 0, 3 polovina pi má taky hodnotu 0. Čili v jednom pi má hodnotu minus 1, čili 0 má hodnotu 1, takže je to 1 krát nekonečno lomeno 2, výsledek je nekonečno. Takže máme, že jsme tuto limitu, takže příklad 4R má výsledek limity plus nekonečno. Takže podíváme se to správně. Takže vidíte, že aplikace L'Hôpitalova pravidla nám tady jako usnadnila vyřešit po převodu na zlomek tenhle ten neurčitý vlastně limitní typ 0,0, kterou bychom neměli jak asi líp vyřešit. Takže tam nějaká svojitost typu, tam se kombinují funkce geometrické a nějaký polynom, řekněme, tak se to dá někdy udolat pomocí věty o dvou policajtech, čili věty o seřené limitě dvou funkcí, víme. Ale někdy vlastně ten L'Hôpital je vlastně jako nejúčinnější zbraň, které se to vyloženě hodí. Tak a víte, že použil můžeme díky tomu, že jsme tady ukázali zpětně, že ten lomek byl to, že pak neurčitý limitní typ. Tak, to by bylo 4R, teďka jsme 4S, to bude takové opakování toho, jak obecně se L'Hôpitalova pravidlo používá. 4S je takový relativně snadný příklad, vypadá takto. Je to limita. X jde k nekonečnu zprava. Máme logaritmus x lomeno, je to zlomek, lomeno kotangens x. Tak, pojďme tam dosadit. Já snad jenom připomenu, jak vypadají obě ty funkce, aby měli, jaká je hodnota 0. Tak logaritmus vypadá takto. Tady máme v jedničce hodnota 0, v E je hodnota 1, to je logaritmus, lomeno x, a kotangens x vypadá nějak asi takto, je 0, tady je pi, a to vypadá nějak tak, takže tady je jakoby pi půl, kde je hodnota 0. Tak, čili, my když jdeme, tady, když tam dosadíme, tak logaritmus vlastně 0 zprava, takhle sem, takže po té křivce logaritmu běžíme do minus nekonečna, takže logaritmus 0 je minus nekonečno. A kotangens x, když jdeme teda zase 0 zprava, tak jdeme po té křivce takhle nahoru, utíkáme potom kotangensu x, zase utíkáme do plus nekonečna, že to rozhodně neurčitý limitní typ minus nekonečno a plus nekonečno, kde se dá, samozřejmě L'Hôpitalovo pravidlo krásně uplatnit, takže se to dá přepsat taky jako, že se jedná o limitu, x jde k 0 zprava pro logaritmus x, ale první derivaci z této funkce lomeno kotangens x, opět první derivace z této funkce. Takže to pojďme zderivat. Logaritmus x je 1 lomeno x, derivace z kotangens x je
něco, co jsem mnohdy jako pamatuju hrát trošku hůř, ale ještě tak odkazuju teda stránku 105, kde ty vlastně 20 těch základních elementárních funkcí jsou, takže cotangens x má derivaci minus 1 lomeno sinus na druhou x, co se nemýlím, ano. A to bychom teda měli, pojďme to ještě upravit samozřejmě, dávat ty dílčí zlomky, takže to máme vlastně minus sinus na druhou x z lomeno x. Tak a teď, když tam dosadíme, tak pořád ještě asi, když tam chci dosadit, tak už je tak nezvěkavě, že pořád ještě nezískáme jako finální nějaký tvar limity. Co budeme mít, když minus, tak sinus na druhou z nuly je celý nula, vracím se tady k funkci sinusu, nakreslím někde tady nahoře, 0, 0, tak to bude 0, tak x je 0, jdeme k x krát, čili je to 0 na 0, nejurčitý limitní typ, takže to nestačí, ale pořád naštěstí je to zlomek a je to pořád nejurčitý limitní typ, který opět indikuje tomu, že můžeme dále zkusit použít opětelo pravda, takže x jde k 0 zprava, takže to připíšeme takto, to si vypíšeme, že to minus sinus na druhou x, lomeno to je x, a pokusíme se hledat ten minus do toho čitatele, takže první radce z čitatele a první radce zejména je zvláště tohle. Takže pojďme s ním jako pracovat. A co získáme? Tak, my získáme tady takovou úpravu. Tady radce za sinus a na druhou x, tak to je celé složená, to je minus dvakrát sinus x, krát ovšem derivace z vnitřní funkce, což je derivace sinus x, na dva kroky. A dali jsme to na jednou, ale bude to takto. No a derivace z jmenovatele je ruchá, derivace z x, jedna derivace z lineární funkce, jsme si ukazovali mnohokrát. To teď na prostě pro posud kvadrantů je prostě na vždycky směrnici jedna, že tam dnes se vystupňuje jedna. Takže bychom měli, pojďme ještě upravit, takže to mám minus dvakrát sinus x a teda za sinus x je cosinus x, takže bychom měli lomeno jedné. Tak teď tam už pojďme dosadit, to už myslím, že vypadá, že to bude fungovat. Dostáváme minus dvakrát sinus, před x je stále k nula zprava, že je sinus nula, zprava bychom mohli napsat hlavní to nutný, krát cosinus nula lomeno jednou, takže dostáváme, že to je sinus nula je nula, takže je to celkově nula, cosinus nula je jedna, takže celkově nula, lomeno jednou, to 0. Takže výsledek, která příklad 4S by měla být 0, opět nám dvojí uplatnění Lhopitalova pravidla umožnilo najít limitu. Tak to se povedlo a limita správná výsledečně 0. Takže tady dvojí uplatnění Lhopitalova pravidla jednak tady. Vlastně poprvé to vedlo k cíli, jenom jsme změnili vlastně neurčitý limitní typ z nekonečného na 0 na 0. Takové jsme vyjádřili, našli konkrétní hodnotu limity. Tak, takže to bylo opakování opět a pravidla. Ještě zkusíme poslední příklad, který jsem avizoval. Jako je dobrý vzít potaz, jestli může uvědět, spíš veřejně, že je jako těžší a spíš se nejspíš nikdy neobjeví, ale přesto je takový ten, jakoby, jak jsem vám říkal, že příklad, když má hezké krátké zadání, obvykle tam je nějaká zrada. A pojďme teda podívat na 4T. To je asi nejkratší zadání vůbec jako z celé čtyřky a proto se čekat nějakou zradu. Je tam prostě něco, co vyžadovat nějakou práci navíc. Takže hledáme takhle v úvozovkách sympatickou na první vůbec numerickou limitu. To je ta x jde k nekonečnu z výrazu x na 1 lomeno x. Tak to vypadá jako velmi hezky, ten výraz. Ten výraz jako vypadá krátce. Takže zkusíme spočítat, jestli se bez toho to vyjádří. Kdyby to bylo, když x jde k nekonečno, tak je to nekonečno a 1 lomeno nekonečno. Po vypočtení je to tedy nekonečno na nultou, což samozřejmě zrovně je výraz naprosto neurčitý, protože je to prostě něco velkého na něco malého, takže my netušíme, jestli to je prostě minus nekonečno plus nekonečno 0, 17, minus 3000, může to být takové, že v tomto duchu nám to teďka teďka to nebude fungovat, takže musíme si něco provést. Takže co s tím navrním provést? Převést to na zlomek nemusí být ještě tak úplně snadné tady. Jakoby vlastně zrovna by to nějak šlo, vždycky jako na všechno přednázové, když to máte jmenovatel jedna, že jo. Ale to by se nám tady úplně jako asi jako nelíbilo, nebo na to nepovodu, že ten člověk by musel rád mě složitý. Takže tady většinou už máme takhle jakoby
proměnou v zákonu i v exponentu, tak se většinou přepisuje celý ten tvar na pomocí exponenci. Čili zkusíme takovýhle přepis. X na 1 lomeno x je vlastně, já můžu použít toto. Už mám nějaké a, které obecně předpokládám, že je nějaké a, tak já mohu napsat, že se to také rovná e na logaritmus a. To je asi celkem zřejmý. Můžeme převážet, že to a je kladný, převážet, že to a je kladný. Tady vlastně pro nějaké vysoce kladné číslo plus nekonečnost, takže když a je teda kladné, tak jestli se dá napsat toto. Tak pojďme něco budeme provést. Takže vlastně my přepíšeme x na jednu x na jako e na logaritmus x na jednu x. To jistě můžeme takhle přepsat, což se dá ještě zrušit takto, je to e, a když vlastně víte, že logaritmu mám nějaký člen, který má ještě exponent, tak to mohu vzít jako násobící člen, následující faktor toho logaritmu, čili to e na 1 x krát logaritmus x. Čili tohle je nějaký povolný přepis, jistě lze. Po dosazení bychom pořád měli problém, jo? Protože tady bylo vlastně 1 lomeno nekonečno byla 0, logaritmus z nekonečna je, víte, jak ubíhal logaritmus takhle doprava nahoru, tak doprava nekonečna, by to pořád byl neurčitý výraz, to můžeme taky se zkusit dosadit, to e na 1 lomeno nekonečno krát logaritmus nekonečna, čili je to e na 0 krát nekonečno, čili je to celá neurčitý výraz. Nevím ještě to s tím, a zdaleka to nepřipomíná nějaký jako zlomek, který by se dal řešit snadno Lhopitalovým pravidlem. Čili tady to budeme muset využít vlastně toho, že my to přepíšeme na funkci vnitřní, na funkci vnější. Vnitřní funkce 1 lomeno x krát logaritmus x, najdeme její limitu a tím posledem vlastně najdeme novou mez, kam má směřovat nová limita a ta vnější funkce e na ten vnitřní výraz. Čili to pojďme přesat takto. To jenom takhle uzavřu. To si upravil vlastně jenom ten argument limity, takže se dá přepsat takto limita. Y jde k nějaké nové mezi velké L, to my ještě nevíme, co to bude. To E na Y, kde Y je ta funkce 1 lomeno X krát logaritmus X. Tak. Tohle to jste to takhle napsat. Já teda musím si, čím se, kam bude tam nová mez L pro to Y, když ten exponent toho zákon přesných logaritmů takhle vlastně přepíšu. Teďka asi na první pohled není takhle jako snadný uhádnout, kam tam mez půjde, když by tam mohli být schopni dosadit, ale my to musíme schopni teda napsat jako limitu vnitřní a vnější funkce. Takže takhle postupně, že pojďme nejdřív najít limitu té vnitřní funkce. Takže my musíme vlastně najít limitu tady toho výdobu. Čili hledáme limitu, kdy teda pro to y, kdy x jde tady stáhle k nekonečnu, pro ten vnitřní výraz, takže proto y, čili je to limita x jde k nekonečnu, proto jedno lomeno x krát logaritmus x, což je nějaká hodnota, a až najdeme tady tu limitu, tak to se vlastně bude rovnat tomu L, to je vlastně ta nová mez, takže to musíme najít. Tak, a pojďme ji teda najít, no tak pojďme tam zkusit dosadit, to jakoby ještě asi bez, jako fungovat nebude, jako tam zkusit dosadit napřímo za x nekonečno, jak je to jedno lomeno nekonečno krát logaritmus nekonečno, to už jsme tady měli. No to už jsme tady měli a to víme, že jako úplně nepůjde, protože to je 0 krát a logaritmus nekonečna je v podstatě nekonečno. Vlastně to je nejlepší limitní typ, vlastně nějak nepomůžeme, takže musíme udělat toto. Tady naštěstí už je, že se to rýsuje ve zlomek, takže je to vlastně, když to budu psát takto, tak mohu napsat, že to je logaritmus x lomeno x, protože ten zlomek je tady přímo se nabídí. Tak pojďme zkusit Lhopitalovo pravidlo, protože je to teďka v tuto chvíli to neurčitý limitní typ jako nekonečno lomeno, nekonečno x košu nekonečno. A to už jako Lhopitalo umí toho takového typu, jako neurčitý typ. Takže tam by se jako, minimálně to můžeme zkusit, ale uvidíme, jak to dopadne, ale minimálně to můžeme zkusit. Takže pojďme zkusit, jestli to povede k něčemu, už nějakému určitému limitnímu typu. Čili po dosazení, teda po aplikaci Lhopitala dostáváme toto. Já si tady uzavřu tohle a vlastně získáme, jakoby, že se to rovná taky limitě. No, mohlo by rovnat x jde k nekonečnu pro logaritmus x, ale první derivaci, čili již aplikuji Lhopitala, první derivaci zvlášť sčítatele a první derivaci zvlášť ze jmenovatele. Pojďme to upravit. No a logaritmus, derivován logaritmus naturál si víte, že 1 lomeno x, 1 lomeno argument, tak moc není jak složená, že to tak nejroký. Derivace z funkce lineární je samozřejmě 1. Takže je to 1 lomeno x. Tak pojďme tam dosadit.
A to už máme skoro vyhráno, protože ještě dosadím za x nemůže, to jedno ale nekonečno, což je samozřejmě nula. Dělat nekonečno ujíme. Takže máme tu dílčí limitu, že L nám směřuje vlastně k nula. Takže my jsme našli novou teda mes pro tu vnitřní funkci, což je velký úspěch, že když přepíšu tady ten celý, tak máme, vidíme, že se nám to celý zjednoduší do toho tvaru limita, y k té nové mezi L, kterou jsme vyčíslili jako nula, E na y. A to už jako není vůbec nic těžké, tam můžu dosadit. E na nultou je co? Y k nula, E na y, čili E na nultou je jedna. My jsme našli, že ta nová mes je jedna. Pojďme zkontrolovat radši s učebnicí, že máme správně, že se shodujeme, je to nezásadně 4T. A skutečně je to jedna. A víte, že tady se vlastně muselo aplikovat několik pravidel. Tak jsem tam použil větu o vlastně složené, limitě složené funkce. Čili jsem musel spadnout tu limitu na několik, řekněme, částí. Tady to šlo teda na dvě, na vnitřnější část, už to zabralo. Ještě předtím jsem musel zkusit vlastně převíst ten vstupní tvar x lomeno x vlastně na jednu x stěnu jsem musel převíst na nějaký jako úplný tvar přes exponent, co si pamatujete, když mám prostě podměnou ve základu exponentu obvykle té úpravy e na logaritmus, to znamená číslo, protože pro kladný argument to můžeme takhle převést, tak to většinou funguje. Dokonce takhle hledají i právě třeba derivace, a některé derivace, které právě mají nepříjemný zákaz, kdy si, jsou takové derivace typu jenom odbočím, ale typu nic jako e na x tou a prostě takovýho základní jakoby, takovýho, jakoby typy derivací se dají přes takový různý nebo třeba x na x tou, jo. Víte, jako typy derivací se dají jako hledat pomocí takových nějakých přepisů a pak to obvykle není tak těžký najít. Primárně by to bylo relativně netriální, protože to není jako běžný typ derivací, typ se cvičil. Tak, dobře, to bychom měli, nakonec jsme to našli, že první trik přepsat na přes základ jako logaritmus, přes základ exponent na nějaký logaritmus toho původního členu. Druhý trik, rozpadnout podle věty o složené, limitě složené funkce a hledat teda nejdřív limitu vnitřní funkce, tím se změní limitní mes, že se vlastně z těch jdoucí nekonečná se měl nic na epsilon jdoucí k nule, protože musíme z něj spočítat tu limitu celou, to je tady ten celý krok, kde uplatňoval Pitela, tam se nám teď vyvolal jako tlumek, takže vidíte, že to je jako netriální příklad, který vyžaduje aplikace několika jako kroků, který sami o sobě jsou už takový jako superiornější, řekněme, trošku jako advanced. Není tak těžký zrovna pro někoho, kdo má matematiku rád, ale není to ani úplně jako nejlepší příklad a myslím, že z toho důvodu se ani rutině nikam nezadává. Přesto v učebnici je, víte, že jsem dostal zůměte 4T, takže kdyby jste se tím příkladem zabývali, tak dle mě by ten postup mohl být takový. Tak, to jsme doopakovali Lopitela a já myslím, že můžeme směle překročit k další látce, že pojďme teda začít už na tu vlastně druhou látku z té kapitole, to znamená, že jsou to lokální extrémy. Takže budeme dělat cvičení 5, 6, 7 a jeden příklad z osmičky, abychom vydělali tu látku. Takže 5 se máme učit maximum a minimum funkce f na uzavřeném intervalu. Tak tohle to je pěkná úloha, když máme vždycky uzavřený interval, tak si prostě tak ta logika je úplně jednoduchá. Když mám interval, který uzavřený, tak je zřejmý, že když vlastně tam teda interval uzavřený, mám nějaký interval je, to je nějaký interval, který má tvar a až b, uzavřený, tak a funkce teda jakoby je, že df je nějaký takový, že teda platí, že je rozhodně součástí df, tak rozhodně musí platit, že tam najdu pro každé číslo a mezi a a b, a i b včetně, najdu teda funkční tu fx, no tak prostě jasný, že tam někde musí být jako minimum a maximum, minimálně jedno maximum, minimálně jedno minimum. Jenom si řekneme, co je minimum a maximum, co to jako definuje někdy trošku jinak, že supernum a infinum. Tohle to učím, je taková jako zkratka, jak to zadefinovat, takže my tady vlastně jako říkáme, že když máme teda interval je, tak říkáme, že funkce f má maximum, respektive minimum na intervalu je. Pokud má teda maximum minimum, tak tam si platí to, že v bodě C, tak to pak tady platí, že nebo to právě když, spíš jako právě když to napišme, se ještě ruší, právě když to definice, takže to je právě když platí, že tedy
pro všechna x z toho intervalu je, platí, že fx je menší nebo rovné než fc, takže v tom bodě c, já jsem napsal v tom bodě c, takže to je pro maximum, a teďka ta druhá část, respektive, že to je to minimum, takže respektive pro všechna x z toho intervalu je, platí, že fx jsou větší nebo rovné než tomu fc. To pak je tam minimum, ale prostě je úplně jednoduchý, prostě maximum musí být takový, že který není převýšeno žádnou jiným funkčního té funkce v tom intervalu. Minimum je zase naopak taková hodnota funkční té funkce f v nějakém držekém bodě c, tam je to přímo to minimum. Takže pro všechny ostatní body x nesmíme získat hodnotu nižší než je hodnota funkce f v bodě c. Tak jednoduchý to je, takže to vnímáme naprosto intuitivně. Prostě najít maximum. Něco, co znáte, tušíte už. Když říkám, někdy se to definuje trošku jinak přes horní a dolní závory, přes superum a infinum, ale to tady vlastně nám stačí jenom takhle jako ještě v podstatě jednoduší, definuje, která stačí, stačí. Tak, takže my máme v té pětce hledat právě minimum maximum na uzavřeném intervalu. Takže tohle to budeme využívat. A ještě budu to využívat dvě věty. Ty věty jsou obě napsané na stránce, kde to je? Jsou na stránce 114, takže jenom takový odkaz, 114, že budete studovat učenice. Jistě o tom bylo dost na přednáškách. Vlastně využijeme dvě takové věty, které jsou budou základní. Takže na stránce 113 je to nutná podmínka pro lokální extrém, to je stránka 103, že ještě i stránka 113, nutná podmínka pro lokální extrém, která říká toto. Vlastně úplně intuitivní je, prostě má-li funkce v nějakém třím bodě C, toho svého definičního obrovu, zde třeba intervalu je klidně, je pod je vlastně podmnožinou nebo přímou množinou definičního oboru, tak pokud je v tom bodě nějakém C lokální extrém, tak tam buď to první derivace v tom bodě neexistuje, anebo je rovna nula. Takhle je vlastně to jednoduché. Takže to neznamená, že v každém bodě, ve kterém derivace neexistuje, nebo je rovna nula, musí nutně lokální extrém, to ne, ale kandidátní body na ten extrém jsou tam, kde derivace nejistuje, nebo derivace nulová, pokud se bavíme o vnitřní body. To pak samozřejmě je nutný započítat ještě ty vlastně jakoby okrajové body, které je uzavřené, takže ty okrajové body tam vlastně ta derivace asi sem nejistuje, protože tam jistuje, řekněme, jenom zlevanou zprava. Ta funkce je spojitá tam, to vždycky ukážeme, takže tam nejistuje derivace jenom zlevaná zprava, proto vlastně považujeme taky za kandidátní body, musí se vzít do těch kandidátních bodů. A pak takže to je první věc, podmínka nutná pro lokální extrém. A druhá podmínka, takže to je stránka 113, podmínka nutná pro lokální extrém. A druhá věta je na stránce 114, to je Weierstrassova věta. Což je věta, která je velice užitečná, je velmi intuitivní, zde tedy bez důkazů, ale nám říká, že pokud máme teda funkci, která je spojitá na uzavřeném intervalu, takže uzavřený, tak pro každou hodnotu mezi a a b, včetně a i včetně b, dostanu nějakou hodnotu fx, pro všechna x z intervalu a b, včetně, existuje samozřejmě fx, tak prostě jedna z těch hodnot je někde maximum a jedna z těch hodnot je minimum. Může tam být víc maxim, víc minimum, pokud se ta maximální hodnota rovná ve více různých bodech. Vždycky těm jako mocným hodnotám, to se může stát nebo minimálním hodnotám, ale ta Weierstrassova věta vlastně zaručuje, že tam někde bude maximum a někde minimum, i ve více, jakoby, i pro více bodů samozřejmě, ale minimálně jedno tam někde bude. Pokud je tam funkce spojitá a je na uzavřené, je spojitá tedy, ale je na uzavřené intervalu, takhle to vlastně ruchy. Takže za to je vlastně záruka existence, Weierstrassova věta říká zaručuje existence. Je to jenom nějaká teorie k tomu, takže tady vlastně stačí ten postup v podstatě ještě jako zjednodušit, že? A já tady mám pak ještě jeden vymyšlený vlastně příklad, protože tady mě v té pětce trošku chyběl, jako v té pětce je spousta těch příkladů, ale jeden mi tam typově chyběl, který jsem si myslel teda sám a ukážu vám ho. A my teda si ukážeme, jak na to algoritmický, na příklady teda z té pětky. Čili ještě jednou začneme teda 5Ačkem a budu opakovat vždycky, co aplikuju zraz za věty, pak už konkrétně na tom příkladu. 5A vypadá takto. My tady máme určit maximum a minimum funkce f na uzavřeném intervalu je. A víme, že f vypadá takto. Fx je x na druhou minus 8 krát e na minus x. A interval je vypadá takto. Je to interval minus 3
až 0 vždy včetně. Jo, že je to uzavřený interval. Je uzavřený interval, funkce f je nějaká funkce. Tak to, že funkce f spojitá, to vidíme na první pohled, protože vznikla nějakými základními operacemi, vzorovými operacemi vlastně pomocí takových jako základních funkcí, takže to elementární funkce tím pádem, že ta je jistě spojitá na tom interválu. Tak tím, že je spojitá, tak bude, můžeme použít teda, můžeš teda svou větu, která nám říká, že teda na uzavřeném intervalu spojitá funkce bude mít své maximum minimum, pojďme ho tedy najít. Použijeme podmínku nutnou pro lokální vztah, stránka 113, no, tady jsem to pak zvýraznil, to znamená, že my se podíváme na kandidátní body, voda takhle body podezřelé z extrému, nebo taky body suspektní z extrému, no, v jednoušení dá říct kandidátní body, čiže všechna taková x z toho intervalu je, kde buď to derivace je, derivace v tom bodě je nulová, nebo neexistuje, plus musíme vzít ještě ty vnější, ty krajní body, podstatě, omezující body pro ten interval, či ty krajní body, což je ministr Kánu. To jsou autonomické kandidátní body. To tam vlastně, vlastně by pro vlastně by definition, tak tam prostě pro našem tom univerzu, tady tohle intervalu je, neexistuje derivace z toho, protože tam existuje derivace zprava v minus trojice a derivace zleva v nule. Celkem zřejmý. Takže tam to zase taky jsou to tím pádem body, kde uvozovka nic nejde, ona tam jako je spojitá, ale a pravděpodobně tam definovaná, jo, to se ještě nepodíváme a na první moment, že ta funkce je finál všude, že, takže by to jako mělo fungovat, takže obecně ano, ale minus trojka nula na tomto intervalu je vlastně, jsou body, ty krajní body jsou body, kde tím pádem jste derivace z zprava nebo zleva a tím pádem vlastně tam neexistuje celkově ta derivace a proto bychom je mohli vyhodnotit za kandidátní body. Tak, takže, že spojitá je jasný, že to elementární, jsou nějaký asi rozdíl, polynom, konstanta krát, exponenciál, záporná konstanta, neradoli, elementární funkce je teda nutně spojitá. Tak, pojďme teda hledat body, kde je první reakce té funkce nulová, nebo tam neexistuje. Tak, ještě není od věci se učit, jako definiční obor té funkce, takže definiční obor té funkce je zřejmě jsou reálná čísla, že žádný omezení není. Takže ten je hodný, protože by se mohlo stát, že ten definiční obor je mimo ten interval je a máme na to řešení, kdyby náhodou. Ale ty říkali jsme, že se nejsou na tohle stavení, takže to říkáme jenom proto, že by ale přesto bylo jako hodný se na to zaměřit. No, vlastně náhodou, kdyby ten interval byl mimo definiční obor, tak máme hotovo. Tak, pojďme najít teda první derivace, čili f s čárkou x. Je to derivace součinu, či hledáme x na druhou minus 8 krát n na minus x, to z toho derivace. Derivace součinu, či deriv první, x na druhou minus 8. Derivace krát popíšu druhou, plus popíšu první, x na druhou minus 8 krát derivace druhé. Tak to máme derivace s x na druhou minus 8, 2x minus 0, protože 8 je konstanta krát n na minus x, to plus x na druhou minus 8 popíšu, krát derivace n na minus x, tak n na minus x, to vnějším se n na minus x, nebo n na argument, čili je to n na argument, krát derivace vnitřní funkce, což je minus x. Děláme to už bez substituce, děláme trošku takhle zrychleji, kvůli věty o derivace složené funkce. Tak, 2x minus 0 je 2x krát n na minus x, plus x na druhou minus 8 krát n na minus x, a tady má derivace z minus x minus 1. Tak pojďme upravit, nejspíš to hodíme na nějaký společný faktor, což je, zdá se, n na minus x krát, co na té zběr, tady bude 2x, tady bude minus x na druhou a minus minus dává plus 8, čili když to přepíšu ještě takhle, n na minus x tak máme se stupně podle stupně, tak je to minus x na druhou plus 2x plus 8, tak. Nalezli jsme první derivaci a teďka musíme se vidět, jak je na tom první derivace, že definiční obor první derivace je zřejmě R, jo, tady není žádný problém. E na minus x tou je, to se právě nějak takto, no, to je vlastně obrácená jakoby exponenciál s prohozenými levou a pravou polosou, to je ta je všude definovaná, a tady vlastně to je polynom, taká parabola, která je taky definovaná, takže definiční obor první derivace je jednoduše R, takže existuje ta derivace všude pro levou nereálné číslo. To znamená, že body, kandidátní body takové, že by tam derivace neexistovala, takové tady nejsou. To je fajn, toto máme z krku. Druhá teda možnost je, kde je první derivace rovná 0.
Jo? To jsou z toho mohou plnit kandidátní účel. Plný 20. Tady E na minus x dvojka na opisu, to je tvar. Tady máme minus x na druhou, plus 2x, plus 8. Položme rovnou 0. Píšu takovýto trojitý rovnítko ekvivalenci, to se někdo pokládá rovnou 0. Může to psát i dvojitý, mít úplně jedno. Tohle to je číslo, to E na minus x dvojka na číslo, který je všude kladný. Takže 0 jsem si na ten člen, který je vlastně jeden polynom, ta parabola, tak pojďme řešit, jak byla ta plus 2x minus plus 8 znamená 0, čili je to x na druhou minus 2x minus 8 znamená 0. A buď to řešit jako kladeckou rovnici, anebo uhádnete kořeny. Takže já se pokusím uhádnout ty kořeny. Protože víme, že jsem vám říkal, podle větové vztahy, že jo, jsem to ukázal na předchozích cvičeních, hledáme taková čísla, jak součet je minus 8 a součet je záporizatý, tady ten lineární člen, čili jejich součet je 2 a součin je minus 8. Tak. No tak jsme třeba, jako třeba by toho i minus 1 a plus 8, nebo 8 a minus 1, ani jedno z toho jste si s tím součinem nepřiblíží dvojce, takže pojďme třeba zkusit plus 4 a minus 2. To by mohlo být snad i jako řešení, že 4x2 je 4 minus 2 je minus 8 a 4 minus 2 je plus 2, což je záporizatý větl minus 2. Minus minus 2 je plus 2, takže tohle to by mělo být. A když to dosadíme, tak je to vlastně zkouška minus 2 na druhou, minus 2 krát minus 2 plus 8 je kolik. Tak to je 4 plus 4, pardon, tady minus něco, takže takhle, takže to je minus 4, tady je plus, psát, že to je minus, tady je minus 4, minus 4 plus 8, takže je to minus 8 plus 8 je to 0, což má být, že to je skutečně minus 2 nad kořenem. A pro čtyřku je to minus 4 na druhou, plus 4 krát 4, plus 2 krát 4 a plus 8. Takže to je minus 16 plus 8 plus 8, no tak to je taky 0. Takže obojí je kořenem, takže může to zražit i kladeckou rovnici, ale u těch jako polynomů, který jsme na to připravili, tak se to jako vyplatí v podstatě uhádnout. Ale tady by to zražit asi za stejnou rychlost člověk řešit i kladeckou rovnici. Jenom pro forma, to minus 2 plus minus b na druhou 4, minus 4 krát minus plus 4 krát 8 je 32, lomeno 2. A minus 2. Takže to bude minus 2 plus minus tady 4 plus 30, ono se to je 6, to je 6, lomeno minus 2, takže máme minus 2 plus 4, minus 2, minus 2, minus 2, minus 6, minus 8, minus 2 plus 4, no, to je také stejným závěrům, 4 a minus 2. Tak. Dobře, máme teda ty body a teďka kandidátní body jsou teda, to jsou body, ve kterých je teda derivace nulová, takže ty jsou taky kandidátní. Ne ve všechny body, ve kterých je derivace nulová, musí být nutně jako nějaký extrém. No, může se stát třeba toto, koukněme na funkci třeba x na třetí, tak tady v nule je rozhodně první derivace nula, protože to je 3x na druhou. Jo, 3x na čtvrtou je 0, tak to 3 0 na druhou je 0, takže tady vlastně by byla první derivace 0, no, ale rozhodně to není žádný extrém. No. To prostě víte, že to prostě jenom přechází takhle volně, že žádný extrém to nejde. To je jenom příklad bokem. Ne všechny teda body s nulovou derivací musí být extrém, ale jsou to kandidátní body, my to vyzkoušíme. No, vyzkoušíme tak, že tam prostě pak dosadíme, a pokud jako ty čísla nebudou jako větší než některý jiný, tak zřejmě jako nebudou být extrém. Tak tady jenom taková ještě úvaha jedna, my jsme v intervalu minus 3 až 0, no tak zatímco minus 2 je ječku, tak plus 4 není ječku, takže 4 není kandidátní, protože není v tom intervalu je. No, takže kandidátní body jsou teda jaké? Derivace existuje všude, čili body, kde by nebyla definována derivace, takové tu nejsou. To je první dobrá zpráva. Další kandidátní body jsou okrajové body toho intervalu je minus 3 a 0. A poslední kandidátní body jsou ty, kde je derivace 0, to jsme to druhou máme pouze minus 2, čili kandidátní body jsou minus 3, minus 2, tak odsud, a 0. Tyhle ty tři body, to jsou kandidátní body. Ty dva krajní
a tady to řešení. Takže pojďme začít učinit ve všech těch bodech. A tam, kde, protože v jiných bodech nemůže být podle podmínky nutné pro lokální extrém, nemůže být lokální extrém. My jsme tam museli něco zapomenout, jako, že bychom něco numericky špatně spočítali, ale to doufejme, že ne. Principiálně nemůže být nikde jiné lokální extrém. Takže my teď, když najdeme jedny hodnoty, porovnáme vůči sobě, tak to největší číslo z těch tří bude maximum a to největší číslo bude lokální minimum. Takhle jednoduchý to je. Na tom intervalu je. Takže f minus 3 je teda, tam musím rozsadit, takže to je minus 3 na druhou, minus 8 krát e na minus 3, učísníme pak. Tohle je minus 2 na druhou, minus 8, e na minus 2, tady to je 0 na druhou, minus 8, krát e na 0, minus 0. Jo, takže tohle nám popisu tady dosadu do původního tvaru pro tu funkci. Mě zajímají tady funkční hodnoty, jo, takže to máme. 9 minus 1, minus 8 je 1 krát e na plus třetí. Tady máme minus 2, 2 je 4, minus 8 je minus 4 krát e na druhou. No a tady je 0, minus 8 krát e na nultou vlastně. To je 1, že to je minus 8. Tak které číslo je z nich nejmenší? No, tak nejmenší z nich je vlastně to minus 4 krát to e na druhou je zhruba ne, to víc než 5 určitě, takže tohle to je určitě největší číslo, že tohle to bude minimum, na tom intervalu je. Tohoto číslo je rozhodně největší, no. Takže to bude maximum na intervalu je. No a tohoto někde mezi nima. No. Se tady to je zhruba nějaký, řekněme, 5, takže to je minus 20, co a, no, prostě rozhodně to je menší než minus 8, tohle tady jediný, aniže to je musí maximum. Takže jo, takhle bychom tohle napsali, to napsal ještě pro forma jako třeba tak, že f má na je maximum v x na minus 3 a minimum v x na minus 2. Možná se čím se rovná f minus 3 je teda e na třetí a f minus 2 je tedy minus 4. A na druhou, takže tady maximum, tak vás to řeší. Kombinace několika teda faktů. Weierstrass a podmínka nutná pro lokální extrém. Takže to bylo 5a. Já teďka jsem to 5a udělal trošku jakoby povídaněji, ale teďka budeme postupovat trošku rychle. Takže 5c. Zkusme ještě 5c. Tohle to procvičíme. To jsou jako pěkný příklad, který se dá krásně takhle douvažovat v podstatě přes nějaký common sense. Takže máme funkci fx, která se rovná x na třetí, minus 3x, minus 5. A interval je opět uzavřený, je to minus 2 až 2. Tak, je to uzavřený interval, ostrá závorka, čili bulová závorka, čili uzavřený interval. Takže opět hledáme extrém, čili máme nejpozději maximum funkce f na tomto intervalu je. Takže posuneme úplně stejně. Podíváme se, my víme, že na uzavřeném intervalu pro spojitou funkci funkce jednoznačně spojitá, to je polynom třetího stupně, elementární funkce je jednoznačně spojitá. Spojitá funkce na uzavřeném intervalu rozhodně své maximum minimum, že tam má nějaký mít víc nebo míň, a to najdeme. A hledáme je podle teda podmínky nutné lokální extrému. Je-li někdy lokální extrém, tak buď toto bude v bodech, kde první radce je nulová, nebo je tam nedefinovaná, a nebo jsou to krajní body interval. Takže tyto kandidátní body v nich můžou být extrémy, nikdy nebýt nemůžou. Tak, takže pojďme najít první radaci. To tady bylo velmi snadné. První radaci z tohoto taky radaci z x na třetí minus 3x minus 5. Je tedy 3x na druhou, x na třetí z toho radaci 3x na druhou, minus 3x, tak tedy minus 3, a radaci z minus 5 je 0, čili je to 3x na druhou minus 3. Našli jsme první radaci. Jednoznačně první derivace má definiční bod čísla, stejně tak, jako má definiční bod celý ten, celá ta funkce. Já jsem to vynechal, ale víme, že tohle definiční bod. Takže integral je rozhodně pod množinou definičního bodu, jak teda první funkce, tak její první derivace. Čili ta první derivace existuje všude v tom integralu. Takže tam nám odpadají kandidátní body.
Takže musíme hledat takové kandidátní body, kde, kromě toho, že jsou to krajní body, ty jsou automaticky, tam, kde je derivace 0. Čili položme tu první derivace 3x na druhou minus 3 rovnou 0. Vidíme, že vlastně tohleto je jednoznačně pro tvar, kde x na druhou minus 1 znamená 0, protože vidíme to třema, že jo? A je to teda pro x rovná se plus minus 1. Tak to jsou ty kandidátní body, moje body. A teďka pojďme se teda využít teda ty kandidátní body. Co opět, že to jsou krajní body, to je minus 2, 2. A to mezi tím, takže to je minus 1 plus 1. Jo? Takže máme čtyři kandidátní body, v nich mohou být extrémy, mimo ně nejspíš, mimo ně určitě nemohou být extrémy. Tak rozpočítáme funkční hodnoty pro všechny ty body. A tam, kde prostě která hodnota je největší, to je maximum, tak která je největší, to je minimum. Takže teď musíme použít ten vzorec, takže to bylo vlastně to bylo x na třetí, minus 3x, myslím, že to je minus 2 na třetí, minus 3x, minus 3 krát minus 2, minus 5, tohle to bylo minus 1 na třetí, minus 3 krát minus 1, minus 5, tohle bylo 1 na třetí, minus 3 krát 1, minus 5, tohle bylo 2 na třetí, minus 3 krát 2, minus 5. Pojďme se ty hodnoty, to je minus 8, to je minus 3, to je plus 6, takže tady to je plus 6, tady to minus 2, takže minus 2, minus 5 je minus 7. Tady máme minus 1 na třetí, minus 1, tady to je minus 3, krát minus 2, plus 3, to je minus 1, plus 3, plus 2, minus 5 je minus 3. Ano. Teď tam máme 1 na třetí, 1, minus 3, to je minus 2, minus 5, to je minus 7, to je pěkná věc. 2 na třetí 8, minus 3 je 6, 8 je 6, 8 minus 6 je 2, minus 5 je minus 3. No a víte, že jako v těch kandidátních bodech, nikdy je teda o tom nic nebýt nemohou, je vidět, že tady jsou vlastně dvě minima, to je to minus 7, minus 7 a dvě maxima, minus 3, minus 3, že tohle je vlastně minimum, tohle taky minimum, no a tohle je maximum, tohle je taky maximum. Takže můžeme to ještě jako sepsat, že tedy f má na intervalu je teda jako maximum 2x rovná se teda minus 1 a 2, bude minus 1 a 2 a minimum 2x rovná se minus 2 a 1. Jo. Myslím, že ty hodnoty máte tady, je to vždycky hodnota teda. To maximum je rovno minus 3, no, to minimum je rovno minus 7. Já jsem se včera, že jsem vám zase trošku někdo napisal, tak to bylo nějak převadně zřejmé, čím se to rovná. Tak. Dobře, tak no, to máme 5, teda, to bylo, co jsem říkal, to bylo 5, 5, C. Teďka pojďme si 5, S, mi to myslím líbilo. No, 5, S mi ještě líbí, typo je trošičku jiný, pak ještě z něj 5i, aby jsme měli nějakou cyklometrickou funkci. A nakonec jsem myslel svůj vlastně říkat, že je to třídní, který tady jako trochu mě chybí a který bych se tam kolikrát představit tak. Takže teďka jsme teda 5e. Tak, jsem tam ještě asi se nejde, takže 5e. Myslím, že nejsem jde na kanvas, takže máme toto a teďka. To je takováhle funkce. Zadání pro nás stejně 5e, tak funkce fx vypadá jako x krát logaritmus x, pěkná funkce, interval je uzavřený a je to interval e na, pardon, plus e na minus 2 až e. To je uzavřený, tak. To, že tohleto číslo menší než e na prvou, asi je něco tam zřejmě. Jdeme se právě, tak to znamená x, tady je 1, 0, tady je e. Jedna, že jo. Tak, takže zase logika taková, funkce to jistě spojitá, takže je to zákonní funkce o součinbu zákonní funkcí. A i definiční obvod df se rovná 0 až plus nekonečný. Logika to musí mít parametry kladný. Takže v tomto intervalu je rozhodně součástí df.
Určitě ano, jsou čísla, která jsou kladná, takže je pod možnou definiční oboru. A my teda zase pomocí Weissrasovy věty použijeme faktu, že na uzavřeném intervalu má spojitá funkce jistě své maximum minimum, může tam mít každé z nich víckrát než jedenkrát, to jste viděli, že byl předchozí případ, tam bylo maximum minimum po každý jako ve dvou bodech. A pak přes podmínku nutnou pro lokální extrém ho najdeme jako přes vyčíslení kandidátních bodech. To jsou body deviace nulová, nebo nedefinovaná, nebo krajní body. Takhle jednoduchý je ten postup. Takže pojďme najít první deviace z x, což je deviace z x krát ln x. A máme tu deviace zložené, že to je deviace první krát ln x opíšu, plus opíšu x krát deviace z ln x. Nebo trošku pomalej, z deviace z x je 1 krát ln x, plus x krát deviace z logaritmu x je 1 ln x. Jsme kladně, že to je v pořádku. A tady máme logaritmus x plus, a tady x krát 1 ln x, tak to je plus 1. Našli jsme půl derivace, teďka zase, jaký je definiční obor derivace, no tak to jsou zase čísla 0 až plus nekonečně, či kladná čísla, takže zase to funguje, že body, ve kterých by nebyla derivace definována, tak ty tady ani ty vlastně tom intervalu je, rozhodně nemáme. Čili pojďme na aspoň takové, kde je derivace rovna 0. Takže logaritmus x plus 1 je rovná 0. A tak když vložím tady tu rovnici, tak je to, že má být logaritmus x roven minus 1, že jedničku je na pravou stranu. Čili když se logaritmus x rovná minus 1, tak x se rovná čemu? E na minus 1. Takže našli jsme ten, že jsme vlastně nový bod pro derivaci, to je kandidátní bod. A další kandidátní bod je teda, co k nývoji toho intervalu je. Takže máme tři kandidátní body. Je to E na minus druhou. To jsou správně, ano, E na minus druhou. Pak je to teda E na minus první. Pak je to ten druhý bod, a to je E. Druhý kandidátní bod. Takže dva typy bodů. Krajní bod intervalu, to jsou vždycky kandidátní body. Dalším kandidátním bodem je teda E na minus první, který z toho, že v něm je derivace nula. A ten třetí typ kandidátních bodů, ve kterých by vlastně byla derivace nedefinována, ten tady není. Tak teďka se vyčíslíme hodnoty, no a protože je Weissrasova věta, tak prostě jedno z toho, alespoň z toho bude maximum, alespoň z toho bude minimum, tak to by se půjde spočítat, takže to je x krát ln x, takhle je ta funkce, x krát ln x, takže to e na minus druhou krát ln e na minus druhou, tohle je e na minus prvou krát ln e na minus prvou a tohle je e krát ln e. To spočítáme, čistě numericky je to e na minus druhou, a tady logaritmus e na minus druhou, minus 2, to je minus 2 krát e na minus druhou, tohle je minus ln e minus e na minus 1 je minus 1 krát e na minus 1 a tohle je logaritmus základu s e je 1 krát e. Tak. Pojďme to ještě radši vyčíslit, já teda udělám jenom tady, tohle je kladné číslo, to je e. To je jediný z nich kladný, takže to musí být nutný maximum. A to je asi celkem zřejmý, že to vlastně nejsou záporný. To je to maximum. A teďka, který z nich je menší, tak tohle z toho asi se dá přepsat takto, je to taky 2, tak napíšu takhle. Je to taky vlastně 2 lomeno e krát minus e na minus prvou. Tohle to napíšem jako minus e na minus prvou. Čili, jo, já jsem tady vytknul to jedno ečko, takže jsem z toho dostal e na minus prvou. A vynásil jsem to dvojku, jsem to takže to je faktor 2 lomeno e, je rozhodně menší než 1, protože e je větší než 2. E je větší než 2, takže 2 lomeno e je menší než 1. Já se tady to číslo, který je záporný, vynásil něčím, což je menší než 1, že ono to bude záporný číslo pořád, ale bude trochu méně záporný, než bylo, bude trochu menší, absolutně, než bylo předtím. Čiž pádem tohoto číslo je vlastně, jakoby, když bych vzal, kdybych ignoroval znamenko, tak je jeho absolutní hodnota větší, čili on, když přizásobeno záporným číslem, je teda menší, čili toto je minimum. Jo, anebo to hoďte do kalkulačky, zase to je hoďte do kalkulačky, který číslo je menší. Jo. Já jsem si udělal takové porovnání, že se mi to nechce házet do kalkulačky, nevím, teďka tady ani po ruce, ale toho to rozhodně minimum. Takže jsme našli, že F má na intervalu je minimum v x rovná se e na minus prvou a maximum v x
rovná se E. Jo, tam byla 3, že jo? A ještě rovno, teda minimum je rovno minus E na minus prvou, maximum je rovno E. Tak. Takže to bychom měli. No takže máme zase řešené například. Já si připomínám to dobře. Snad ano, takže to máme Ečko 5. Tak, dobře. Dobře. Tak, další výklad zkusí je 5i. Už se radši smažu ten kanvas, myslím, že až to se vešlo, ale raději ne. Máme tady příklad. 5i. Tak a cyklometrická funkce. Máme fx se rovná arcus sinus x na druhou, kde na intervalu je, který se rovná minus 1 až plus 1. Tak. No, stejná zase logika. Pojďme se podívat, jaký je definiční obor funkce teda x, no ten je jasný, že df, tak arcus může mít cokoliv mezi minus jedničkou a jedničkou, takže to je vlastně minus 1 až 1, takže on se rovná tomu je mimo jiné. No. Tak zase budeme ukazovat o tom, že máme uzavřený integrál, funkce je spojitá, že x na druhé spojitá, složená funkce ze dvou spojitých funkcí, takže funkce elementární, takže hrozně spojitá. Spojitá funkce na zdraví druhou má své maximum minimum, jak říká Weissrasová věta, najdeme ji podle podmínky nutné pro lokální extrém, čili hledáme takové body, kde první derivace té funkce je nulová nebo neexistuje, plus kandidátní body jsou vytvořené body. Takže pojďme na první derivace fx, což je teda první derivace za arcus sinus x, to je dosažená funkce, podle na to. Tak, je to derivace vnější funkce, to je derivace z arcus sinus, což je právě nějakou netriální, to se možná neučí na stříž, že to je jedno lomeno, on vlastně za eka vlastně jedna minus x, jedna minus argument na druhou, čili to x na druhou, se na druhou. Že normálně to bylo x na druhou, derivace argus sinus x by bylo jedna lomeno x na druhou, a tady máme argumentem x na druhou. Krát derivace vnější funkce, to je x na druhou. Na úpravě je to teda, derivace z x na druhou je 2x, lomeno, on vlastně nazve 1 minus x na čtvrtou. Takže x na druhou a druhou je x na čtvrtou. No a to bychom měli a teďka teda pojďme najít nějakou, kde teda je derivace jednak nulová, kde je nedefinovaná. Takže kde není ta derivace definovaná, tak to je pro body z toho je, tak to jsou ty krajní body, protože když se x rovná vlastně minus 1 nebo 1, což patří do intervalu je, vlastně patří do intervalu je, tak samozřejmě tady dělíme nulou, že? Protože to nesmíme. A takže tam vlastně neexistuje ta první derivace. Takže to jsou kandidátní body. Oni by byly tak jako tak kandidátní, že? To jsou to krajní body. A jsou to kandidátní body. Pokud se x rovná tam, kde ještě hledáme, kde je derivace 0, tak to je ruchý 2x lomeno vlastně 1 minus x na čtvrtou s márnou 0. No tak to vidíme, že to se jenom vyčetřetelná, takže když x rovná 0. Takže když x rovná 0, což je taky bod z integrálu je, tak potom je fx, derivace je tam 0. Takže to je taky kandidátní bod. Takže kandidátní body jsou teda tam, kde derivace neexistuje, minus 1, 1, pak kde je derivace 0, 0, a pak krajní body, jenže tak víte, že krajní body jsou ty, kde je derivace neexistuje. Takže ten sám to svědek, kandidátní body jsou teda i bar 3, je to teda minus 1, 0 a ta plus 1. Pojďme tam zkoušet tuší hodnotu. Máme teda, že to je arcus sinus minus 1 na druhou, arcus sinus 0 na druhou a arcus sinus 1 na druhou. Tak. Tak já jenom vlastně jak vypadá funkce arcus sinus. To vypadá nějak takhle. To vlastně máme asi takhle vypadá. Tady je 1, tady je minus 1, tady je minus pi půl, tady je pi půl. Takže arcus sinus 1 je
je jakoby je těch píků, ano, píků. To je ten bod. A kusinus 0, tak to je 0, jsme 0, tak to je 0. A arkosinus z 1 a 2, to je taky arkosinus z 1, plus to je těch píků, to jsme tady. Tak, no a teďka už je jasný, že tady je maximum, to je taky, protože ty hodnoty jsou stejný, jsou stejný a zároveň jsou z těch tří největší, že jo. Takže je to maximum a tady jsme pak to, tím pádem to minimum. Takže jsme našli maximum, když jsme stáli, jsme to maximum, že vedou bodu, to jsme viděli u toho druhého příkladu. Čili F má v je maximum v bodech x, u nás minus 1, 1 rovné pípů a minimum v x na se 0 rovné 0. Jo, tak vím, že to je nějaký takový zápis. No a teďka, já tam ještě jako, trošku mi tam chyběl nějaký příklad, který způsobí, který byl trochu víc, než ty zadaný, a proto jsem myslel nějaký, teďka jako je to speciálně, způsobíme, že budeme na to šestku, tak já jsem myslel takový příklad, ten je teda mimo učebnici, přesto si myslím, že může být trošku eye-opening a měl by tady zaznít, že máme zase funkci fx, která vypadá tak, to je to x na druhou minus dvakrát absolutní otaz x, a interval je, má to ten tvar, je to minus 2 a plus 2. Tak, uzavření interval je, čili podle Weierstrassovy věty, pokud dá ta funkce elementární, což elementární je to vlastně nějaký rozdíl polynomu a absolutní hodnoty, rozhodně funkce, která je spojitá, čili f je spojitá. Je spojitá na interval je. Definiční obor funkce f se rovná rozhodně reálná čísla. To jsem mohl dostat cokoliv, vždycky dostat nějaký se, že je co to reálná čísla. A my teda hledáme extrémy v intervalu je, uzavřený intervalu je pro funkci f. Je uzavřený, f je spojitá, čili podle Weierstrassovy věty existuje tam aspoň jedno a maximum a aspoň jedno minimum. A najdeme ho pomocí přístupu, teda přes nutnou podmínku pro lokální extrém, čili jsou to takové kandidátní body, kde může být ten extrém, jsou ty, kde první generace je nulová, nebo první generace neexistuje, eventuálně krajní body, protože tam vlastně, jak jsem říkal, no, neexistuje. První generace, ona tam existuje normálně, ale obvykle, ale zde, protože tam máme ty body jenom zleva nebo zprava, tak vlastně vždycky v tom levém bodě vlastně generace zleva, v tom pravém vlastně jakoby generace zprava jako nenajdeme, protože to vlastně jakoby není úplně zřejmé, jakoby no, našli bychom, ale víte, že si může být jakoby formálně za to si měl jsem ten problém, ale takže máme kandidátní body, do kandidátních bodů vlastně tyhle ty krajní body patří. Tak myslím, že tam vlastně, jako čas se tam náhodou není ten extrém. Tak, čili pojďme najít, čím se má první derivace funkce. Tak tohle to je trošku triková věc, protože jsem tady jen příklad dal. Víte, že ono se jako funkce absolutního hodnota se nedá jen tak jako lehce zderivovat, protože je to funkce, která je takzvaně nehladká. Tak to je definice, kde nehladká funkce je právě tak, kde jako ta derivace neexistuje, takže to jsme definice kruhem, ale to nevadí. My to najdeme takto. Víme, že podle toho, jestli x je kladného záporné, jsme schopni absolutně na to nějak přepsat. To je třeškovská znalost, kterou znáte. Víme toto. Je-li x kladné nebo nula, tak mohu napsat, že absolutní otaz x je na x. Pokud je x záporné, tak víte, že absolutní otaz x se rovná minus x. Tady ten tvar použiju pro substituci. Čili pojďme najít vlastně derivaci pro čísla kladná, pro čísla záporná a uvidíme, jak to bude. Takže převáže x je tady kladné nebo 0. Potom tady fx se rovná x na druhou minus dvakrát osobnost x, což přepíšem takto, protože jo, ikonopisu to funkci. Já vím, že pro kladná čísla se absolutnost x se jako x, takže je to x na druhou minus 2x. Tak. Potom tady derivace z fx se rovná derivace z x na druhou minus 2x, což je piece of cake, je to x na druhou derivace 2x minus derivace z 2x je 2. Našli jsme derivace tak. Když bude x záporné, tak funkce fx se dá přepsat, tak to je to x na druhou minus 2 absolutní nás x se rovná x na druhou minus, a tady vlastně je dvakrát, a absolutní nás x se dá pak přepsat do záporná čísla x jako minus x, takže minus x, takže to řekl, že jako
x na druhou minus x na plus, plus 2x. Pojďme teďka zderivovat na tomhle tom podintervalu. A máme fx z toho derivace, je tedy derivace z x na druhou plus 2x, což je 2x, x na druhou 2x, plus derivace z 2x je 2. No a teďka musíme se separátně zjišťovat tam všechny ty body, kde derivace jsou nulové nebo nejsou definované. Tak první vlastně věc je, kde teda jsou ty derivace nulové. Tak pojďme použít nejdřív 2x minus 2 rovno 0. To je tedy, pokud se 2x rovná 2, to je tedy, že se x rovná 1. Jednička patří do podintervalu 0 až plus nekonečno. No. Takže ta sem patří, proto na ten tvar, pokud x musí kladné, jednička je kladná. Čemu vlastně, jestli to znamená taky takhle. My to ještě zrušíme, ať se nosíme vlastně tam s tím plusem. Jednička je kladná, čili je to kandidátní bod, protože v ní je derivace nulová. Druhý kandidátní bod je, když tady tu derivaci, tu druhou položíme rovnou 0. To je, když 2x se rovná minus 2, čili když se x rovná minus 1, což opět je číslo záporné. Což musí, že my tady ten dva derivace 2x plus 2 máme pouze pro záporné čísla, že máme druhý kandidátní. Takže kandidátní bod je teďka jednička a minus jednička. Dalším kandidátním bodem samozřejmě jsou krajní body, kterou, čili tam to je automatika. A pozor, musím ještě hrát ty body, ve kterých není derivace definována. Tak tady to nevíte, že pro všechna čísla kladná nebo nulou vlastně najdeme takovouhle derivaci, to už pak jeho vždycky vyčíslíme, pro čísla záporná nejdeme takovou derivaci. Ale pozor, problematická může být ta nula. Víte, že to je nule, vlastně ta nula by mohla být teoreticky přizána i sem. Teďka vidíte, že já dostanu dva různé tvary pro bod x rovná se 0, pro tu derivaci, čili derivace zleva zprava může být trochu problém. Pojďme to zkontrolovat, jestli náhodou to není ten bod, kde by derivace nebyla definována, protože v ostatních číslech není problém. To vždycky jsem dosadím to číslo, zde kladné, zde záporné za x, dostanu nějakou hodnotu. Ale v té 0 by mohl být problém, protože vidíte, že se stýká vlastně dva různé tvary. Tak to pojďme spočítat, že derivace 0 zleva je tedy. Musím říct, že se rovná derivace z 0 zprava. Takže když tam dosadím 0, tak vlastně, když jdu teda k 0 zleva, tak to jsem vlastně to u těch záporných, takže to musím zasadit vlastně snížit tento tvar. Čili je to 2x 0 plus 2, protože když jdu k 0 zleva, je to lehce záporná, je to číslo, od čísla lehce záporný, čili už mám to tvar, což je tedy plus 2, 2x 0 plus 2 je 2. Když jdu k derivaci 0 zprava, no tak čísla k nule zprava jdoucí jsou kladná. Musím použít tento tvar, to je 2x 0 minus 2, protože musím použít tento tvar pro kladná čísla. 2x 0 minus 2. No jenže to je minus 2. Máme problém, protože derivace 0 zleva se nerovná derivace 0 zprava. To znamená, že derivace 0 neexistuje a to je přesně ten jakoby třetí typ kandidátních bodů, že neexistuje derivace 0. A to je kandidátním bodem. Nula je tím kandidátním bodem, protože víme, že kandidátní body jsou i ty, kde derivace neexistuje. Čili my tady máme pět kandidátních bodů. Krajní body, minus 2, 2. Body, kde jsou derivace 0, to je plus 1, minus 1. A bod, kde derivace neexistuje. Já jsem právě chtěl mít tady právě jako příklad, který by měl ten typ problému, aby se že všechny ty body mohly být kandidátní. Takže máme tři typy kandidátních bodů a z toho je pět. Minus 2, F minus 1, F 0, F 1 a F 2. Musíme je vyčíslit a najít z nich teďka, podle vás, která se říká jednoduchý, něco z nich je maximum, něco z nich minimum, pojďme učit, co je co. Představu si x na druhou minus 2x, takže je to x na druhou minus 2x. Já se teďka tady jenom takhle napíšu, jenom pro ten první tvar, takže to vlastně minus 2 na druhou, minus 2 krát minus 2. Tady je to. A tady je to minus 1 na druhou, minus 2 krát minus 1 v sekundě. Tady je to 0 na druhou, minus 2 krát osmitnost 0. Tady je to 1 na druhou, minus 2 krát osmitnost 1. Tady je to 2 na druhou, minus 2 krát osmitnost 2. Pojďme vyčíslit. A co získáme? Tak tady je minus 2 na druhou je 4, minus 2 krát, to je 4, minus 3 je 0. No, dobře, ano, snad jo.
Minus 1 na druhou je 1, minus 2 krát 1 je 1, minus, to je vlastně minus 2, takže to je 1 minus 2 je minus 1. Tak, tady je 0, minus 2 krát 0, to je 0, minus 0 je 0. Tady je 1 na druhou, to je 1, a tady bude minus 2 krát 1, takže 1 minus 2 je minus 1. A tady je 2 na druhou je 4, minus 2 krát 2 jsou 4, minus 4 je 0. No víte, co tím odcházíme. Tady v těch nulách, že to, si, to je větší než minus 1, tak musí být maxima. Dokonce ve třech bodech dostanu na tom uzavřeném intervalu je maxima a v těch minuseničkách jsou nebo minima. Takže víte, že to vlastně, tady byl dokonce i problém, kdyby jsme zapomněli třeba tu nulu, kde teda deviace z toho zprávce nebrá, či tam deviace neexistuje. To byl problém, proto teda bychom zapomněli na to maximum. Takže pojďme to zapsat, že funkce f má na je, co já jsem ještě tady vlastně nepsal, ale vlastně jsem si kontroloval, minus 2 až 2, ten říkal jsem všel, takže na to připravený by takhle vycházet, protože všechny ty spodní body musí být jako to minus 2, to jsem zároveň tady uvěřil, že jednička, minus jednička, tam zároveň je, mezi vidrou, minus 2 až 2, a ta nula tam je taky, to třeba kontrolovat, ale ten příklad jsem nedával, kdybych to vyslal nějaký jinak, takže mana je maximum v bodech x rovná se, a teďka 0, vidíme, že to je, minus 2, 0 a 2. Minus 2, 0 a 2 rovné 0 a minimum v x rovno minus 1, 1. A to minimum je rovné minus 1. Tak, pojďme se ten graf zkusit nakreslit. On ten graf tady vypadá celkem, který se dal i nakreslit, že 0, 1, 2 je minus 1, tady je minus 2. Tak, co my víme, no tak v minus dvojce 0 a dvojce je to 0. Takže to je tady, tady a tady. A v minus 1 je to minus 1, takže tady je minus 1. Minus 1 plus 1, takže to musí jedna. Když se tady představí, co to je, tak je to vždycky funkce. Na té kladné polose je to funkce x na druhou minus 2x, to jsme tady měli. Pro kladná čísla je to x na druhou minus 2x, tak to je parabola, která má 0 kořeň 0 a 2, takže mezi nimi uprostřed 0 plus 2 děleno 2 je 1, takže v ní se má minimum. To má takováhle parabola. Jo, tady je to hned hladký. No a obdobně tady vlastně v těch základních číslech je to x na druhou plus 2, takže 0 body jsou 0 a minus 2, takže minus 1 je ten pík. Takže takhle vypadá jakoby ten graf, takže skutečně víte, že se minimum je v minus jedničce plus jedničce, narovno minus jedna, maxima jsou minus dvojice, nule a plus dvojice. Takže takhle si vypadá ten graf. Ta funkce zároveň není tady tý nule právě derivat, takže víte, že tam by se mohla jako takhle, nebo takhle, takhle, nebo takhle, to prostě nikdo neví, že se derivace zleva zprava se různí. Dal jsem takovou ilustraci, ale hypoteticky by to mělo být plus 2, minus 2, pokračování by mělo být jako takhle a takhle, že jo, pokračování. No, prostě se ty dvě tečny se prostě různí. Že tam neexistuje reakce, že takhle nám to hezky jako vyšlo. Příklad tady by se mi tam to výpět celý byl, ale to jsme se takhle řešili tady zvlášť. Čili to je mimo učebnici, ale myslím, že je to příklad hodný zřetele. Tak, pojďme dál, pojďme na šestku. To je něco podobného. My tady budeme řešit vlastně teďka je funkce rostoucí, je to klesající a hledat lokální extrémy. Čili co my budeme řešit, budeme využívat větu o významu první derivace pro průběh funkce. Jenom ukážu, najdu ji v učebnici, je to teda věta o, tak musím ji najít někde. Tak je to stránka 116. Věta o významu první derivace pro průběh funkce 116, dole věta o významu první derivace pro průběh funkce. Já říkám, že máme spojitou funkci nějaké intervalu, tak všude tam, kde je kladná derivace, tak je funkce rostoucí, tam, kde je první derivace záporná, tak je ve vnitřních bodech, tak je ta funkce klesající tom intervalu. Čili takhle rozdíl to je, co se budeme hledat první derivace. Takže pojďme rovnou na příklady, dáme 6a. Tak, 6a, tady to vypadá takto. Máme x krát, funkce f, tak to fx rovná
xkrát logaritmus x, tak. A pojďme říct určitě asi i definiční obor. Definiční obor, taková funkce je samozřejmě, že tady hledáme to nikoliv na nějakém intervalu, ale máme hledat vlastně najít interval, ve kterých je funkce rostoucí a klesající a lokální extrémní funkce f, která jde na takové řadu. Takže musím vlastně říct i definiční obor. Že to tady vlastně budeme s tím pracovat, abychom zjistili, kde vlastně mohou být extrémy. Takže x může být labelné, ale x musí za argument kladné čil, čili je to 0 až plus nekonečné. To jsou ty body tady, definiční obor. No a protože budeme hrozovat podle věty o významu první generace pro půjde funkce, co je první generace, čili hledáme fx z čárku první generace, že to x krát ln x derivace, je to tedy x derivace krát ln x opíšu plus x opíšu krát ln x derivace. Projíme derivace z lineární funkce 1, že 1 krát ln x plus x krát, a tady je ln x derivace, to je 1 lomeno x. Upravíme a je to ln x plus x krát 1 lomeno x je plus 1. Derivace byla tak, už jsme to dneska měli. A my teda rozhodneme, kde je průběh vlastně. My najdeme nulové body, to je derivace, a pak najdeme vlastně body, ve kterých je interval, ve kterých vlastně, když najdeme všechny nulové body, tak pak vlastně v těch intervalech mezi nulovými body, najdeme všechny nulové body podle Bolzánovy věty, vlastně stačí jenom rozhodnout podle některého vnitřního bodu těch intervalů, jaké je tam znamenko a kde je teda ta derivace kladná záporná, čili kde je ten úsek vlastně té funkce rostoucí a kde je klesající. Takže jaké jsou tady nulové body? Takže to je, když ln x plus 1 položíme ln 0. Tak to je tady, vlastně máme, že ln x se rovná minus 1, a to je tady, že x se rovná e na minus 1. Tak máme teda, to se nám ten definiční obor rozdělil jedním nulovým bodem na 2 pod interval, čili x pokud náleží 0 až e na minus 1, tak něco bude platit, a pokud x náleží bodu interval e na minus 1 až plus nekonečno, tak taky bude něco platit. Vždycky měli brát nějaký interval, takže nějaký bod toho intervalu. Více nulových bodů tady není, takže jsou to jenom takhle rozděleno, definiční obor rozděleno na dva intervaly, takže pojďme najít nějaký bod, takže tady dáme třeba e na minus druhou, je bod, který už leží mezi 0 a e na minus, takže to by bylo tak, že když dostaneme do té derivace, tak je to f e na minus druhou, je teda, myslíme se, takže to logaritmus e na minus druhou plus 1, což je logaritmus e na minus druhou minus 2 plus 1, je rovno minus 1, což je záporné, takže zde je ta funkce klesající. Že f je tu klesající. No a tady, když naocením třeba e na druhou, tak to bude derivace z e na druhou, že to je ln e na druhou plus 1 je ln z e na druhou je 2 plus 1 je 3, což je kladné, že zde je f rostoucí. No a z toho ještě můžeme dělat takovou úvahu. Pokud ta funkce je nejdřív nějaké klesající, v nějakém bodě se pak mění na rostoucí, ten bod je e na minus prvou, protože mezi nimi ten bod je na se tak. To x se nás e na minus prvou musí co za extrém. Takže nejdřív je klesající, pak tak je to nějaký, taky nějaké lokální minimum. Jo. Takže x e na minus je lokální minimum. Dokonce vzhledem k té monotónné citě, obou těch intervalů by to bylo jako i globální minimum. Jo. I globální minimum. Doufám, že to řeší stále. Takže to říkají, jsou vlastně jednoduchý, to myslím, že velmi, velmi sympatický. Zrovna tady by se nešlo udělat i to, že já tady mohu ty body toho zavzít. Jo. Tady budu samozřejmě i, že to je takhle. Tady tam patří ty body. Jo. Patří tam, bej tam můžou a nemusí. No to co jsem tam samozřejmě, je taky pravda. Zase jako jedné strany. Jako, ty body zavezmeme nebo ne. Úplně jedno. Platí, může to být oboje. A oboje správně. Tak to bylo 6a. Pojďme na 6b. Tak já jsem říkal některé ty příklady, některé jsou prostě lepší, některé jsou výhodní. Takže 6b. To taky říkal, tady se hodí. Ten vypadá takto. Máme funkci, která vypadá jako fx. Logaritmus z x to celé na druhou. Tak, pojďme učit definiční obor. Tak, definiční obor takové funkce je co? X musí být kladné, protože
je opět argumentem logaritmu. Jiná neodmítání. Budeme zase rozhovat podle významu první generace pro průběh. Můžeme začít najdeme první generaci CF. Fx první generace je tady generace z 1 x na druhou. Takže je to, víte, že to jsou nějaká funkce, nejdřív vezmu logaritmus z faktora na druhou, čili je to nejlacenější funkce, to je dvakrát logaritmus x na prvou, krát derivace z vnitřní funkce, což je logaritmus x. Takže je to dvakrát logaritmus x krát a derivace z logaritmus 1 meno x. Takže takhle vypadá ta derivace, čili je to dvakrát logaritmus x lomeno x. Tak a teďka my budeme vlastně řešit, opět, najdeme všechny nulové body pro první derivaci, tím rozsekáme definiční obor na intervaly, ve kterých je funkce monotónní, a pokud najdeme všechny nulové body, tak podle Bolzánové věty vždycky najdeme nějaký vnitřní bod takového podintervalu, já se je tam znamenko první derivace a řekl si mě se klesajícím rozkouci. Takhle jednoduchý to je, takže pojďme položit první derivaci rovnou 2x logaritmus x lomeno x se má rovnat 0. No, najdeme takový bod, nebo takový bod nenajdeme. Tak to je tehdy, když vlastně četlo se má 0, že x, x jsou tam, že tam knihy úplně jasný, je to tady, že 2x logaritmus x to má 0, či logaritmus x se rovná 0, no a takový bod nevíte, existuje, je to snadný, že jo, je to x se rovná e na 0, či je to 1, to se rovná 1. Tak, takže se na interval, nebo definiční obor se nám rozdělí, no, interval je to, když x náleží 0 až 1 a pak x náleží 1 až plus nekonečně. Tak musíme zvolit nějaký bod, takže dáme třeba jednu polovinu. Když dáme jednu polovinu, tak je to vlastně, nebo tam dejme něco, ne, já se mám jednu polovinu, není úplně nejlepší, je to třeba na minus prvou, řekněme. Jo, to je vlastně jakoby no, to je jedno, že tam třeba e na minus prvou, tam dáme, takže dosaďme tam jinak, tak to je dvakrát logaritmus e na minus prvou lomeno e na minus prvou, tak to je dvakrát logaritmus e na minus jedna, lomeno e na minus prvou je jedno lomeno e, to je nějaký klinč, takže to celkově je minus dva lomeno jedno lomeno e, takže je to záporné číslo. No, to je záporné číslo, takže v tomto intervalu je to číslo. Je všude díky právě Bolzánově větě, je první derivace záporná, tak se tam tedy záporná a proto je tam funkce f klesající. No a tady v tomto bodě, když někdo vezmeme třeba e na druhou, tak ještě nasadíme tyhle dvakrát, lomeno e na druhou, lomeno e na druhou, tak je tam zase pod první generaci, dvakrát dva, lomeno e na druhou, což je rozhodně kladné číslo, zde je první generace kladná, takže funkce f je tam rostoucí. Z čehož plyne i to, že když ta funkce f než klesá, pak roste, no tak co bude v tom hraničním bodě v té jedničce? X na nás jedna musí být lokální minimum. A i hlavně globální. No, zase to dává celkem dobrý smysl. Tak, pojďme na 6c. Tak, 6c, máme takovou funkci. Máme funkci fx. Já se rovná logaritmus x lomeno x. Tak opět pojďme najít definiční obor. X může být, x musí být nenulové podle jmenovatele a x musí být kladné, čili df se rovná kladná čísla 0 až plus nekonečno. Tak pojďme najít první derivace, protože budeme rozvádat podle věty o významu první derivace, protože první derivace funkce f je taková, je to derivace z lomeno x, je to derivace podílu, takže je to x na druhou, opíšeme to na druhou, a tady je to derivace čtetele, lomeno x derivace, krát opíšu derivatel, minus, opíšu čtetele, lomeno x krát derivace z x, což je toto. Tak, opíšu derivatel, x na druhou, a tady máme derivace z lomeno x je 1 lomeno x krát x, minus, logaritmus x krát, a derivace z lineární funkce je 1. Tak, pojďme upravit, a máme, snad tady 1 x krát x je 1, minus a tady je lomeno x, lomeno x. Takže máme naše své první derivace 1 minus lomeno x, lomeno x na druhou. Pojďme rozhodnout, pojďme najít všechny nulové body. Čili 1 minus logaritmus x lomeno x na druhou, čili to je první derivace, se má rovnat 0.
Tak to je, kde x je kladné, takže můžu já si x na druhou, že to 1 minus lono x je rovno 0, čili lono x se má rovnat 1. No a to vyřešit umíme, že jo? Pokud se má lono x na 1, tak to znamená, že x se má rovnat e na prvou, tedy se má rovnat e. Opět se nám rozpadne ten definiční obvod na dva podintervaly. X náleží buď to teda 0 až e, anebo náleží interval e až plus nekonečně. Pojďme pomocí Bozarovy věty, když jsme našli, přihlášně jsme našli všechny nulé body, rozhodnout o znaménku první roce v obou těch podintervalech. A pak rozhodneme o tom, kde je funkce klesající, kde je rostoucí. Tak, vyberme nějaký příklad. Tady je e na prvou, tady je třeba e na třeba nultou, jo. Třeba jedničku, tady je třeba jedničku prostě, kde to je vlastně, jak tam vypadá ta první věc, to je, když x na se e na nultou, čili 1, tak dostaneme tohle z toho 1 minus lomeno e na nultou, lomeno e na nultou na druhou, to dostaneme 1 minus, to je 0, jo, lomeno toto e na nultou 1, takže to je 1, takže to je 1, což je větší než 0, čili zde je ta věci kladná, čili f je tam rostoucí. A co tady? Tam dostaneme nějaký třeba e na prvou. Tak to bude se 1 minus e ln e na prvou lomeno e na prvou c na druhou, tak je to 1 minus e lomeno e na druhou, což je záporné, protože 1 minus e je rozhodně nějaký záporný, že to znamená to reklamy. Takže tady je ta migrace záporná, čili f je tam klesající. Z čehož plyne, že když ta funkce je nejdřív rostoucí a pak klesá a bod, kde zvoláme E, no tak tam musí být lokální maximum. No tam je dokonce globální maximum. Jo. Takže E, x se nás E je lokální maximum. I globální. Tak, opět dneska jednoduchý příklad, teď pojďme na 6D. Tak, pojďme ještě zpomáme v plánu. Máme fx, která je právě takto. Je to 1/3. X na třetí. Minus 5/2. X na druhou. Minus 6x. Tak. Pojďme najít definiční obor. Definiční obor funkce f je, jsou celá rána čísla, není žádné omezení. A pojďme najít teda první race, kde jsem ukazoval to větě od významu první race pro funkce. Čili to první race z funkce, tak já už to na to se ještě napíšu na třetí race, x na třetí minus 5/2, x na druhou minus 6x, derivace od tého postupu je 1/3 nějaká x na třetí derivace. To je 1/3 krát 3x na druhou, čili to je 1/3 krát 3x na druhou minus 5/2 krát derivace z x na druhou je 2 krát x na prvou, minus 26x je minus 6, takže je z lineární funkce. Takže to mám 1/3 krát 3, tak to je x na druhou, minus tady 5/2 krát, tak to je 5x, minus 6. A my budeme hledat nulé body pro derivaci, čili položíme toho do derivaci rovnou 0. Čili x na druhou, minus 5x, minus 6 se má rovnat 0. Tak, buď to přes kladeckou rovnici, nebo přes větové vztahy, dva integery, které vlastně za celá čísla, která mají součet minus 6 a součet 5. No tak je to jako asi uhádnout rychle, že tak to bude nějaký asi 2 a 3, když to musím dohádat s těma znamínkama, tak je to nejspíš teda, možná nemusím, že tak je 1 a 6. Když to bude 2 a 3, tak my bychom vlastně nezískali nikdy plus 5, protože vlastně jedno z toho musí minus, takže to bude nejspíš 1 a 6. A to bude teda plus 6 a minus 1. To x je plus 6 a x je minus 1, protože souším si je minus 6, že to je 6 a minus 1. A souším si je plus 5. 6 krát 6 minus 1 je plus 5. Ale raději pro forma i předestíme, že je to b na druhé 25 plus minus,5 plus minus, minus b,
plus 5, plus minus b na druhou, čili 25, minus 4 krát minus 4, plus 24. Takže to jako bude připravený na to, lomeno 2a, lomeno 2a. Tak a co se ještě upravíme? Máme teda plus 5, plus minus, a tady 24 je 49, takže funkce zase je plus minus 7, lomeno 2, což nám jde na dvě řešení, plus 5 plus 7 je 12, lomeno 2 plus 6, a plus 5 minus 7 je minus 2, lomeno 2 minus 1, jo, to jsou ty naše dva kořeny, ale já jsem prefil to uhádnout účast větové vztahy, většinou to jako je mnohem rychlejší, ale záleží na vás, je to samozřejmě oboje. Jenom prostě, abyste viděli, že existuje i vlastně oficiální teorie větové vztahy a teorie symetrických polynomů, která umožňuje toto uhádnout, protože my víme, čím jsme jednou se souší na podíl těch kořenů. Takže máme ty kořeny, takže máme nulové body. No, takže se nám rozpadne ten náš interval, což jsou reálná čísla na tři podintervaly, máme dva hraniční, dva nulové body. Čím máme minus nekonečno až minus jedna, že jo? Pak máme x je minus 1 až plus 6. A pak máme naposled, že x je z 6 až plus nekonečná. Teďka musím vždycky určit, čím se rovná to znamenko derivace. Tak vždycky vybereme nějaký vhodný bod. Tak. Tady vybereme třeba minus 2. Jo. Tak tam se dostaneme minus 2. Tady jsme vybral minus 2. Tak to je minus 2, to je 4. Tak bude minus 2 krát, to je plus 10. Tak to je 4 a 10. Je 14 a tady bude minus 6, takže to je plus 8, je to kladné, takže to je kladná derivace, takže tam je ta funkce rostoucí. Teďka minus 1 až 6, tak tam mám typicky, že se hodí 0, takže tam bude minus 1 až 6, takže 0 druhou, minus 5 krát 0 je 0, minus 6, minus 6, derivace tam je první derivace záporná, f je tam tím pádem klesající. No a potom, na to je právě tady to první významu. O významu první derivace pro funkci. No a tady je zase pro nějaká vlka, že to máte třeba desítku, jako jde se na druhé 100, minus 5 krát, minus 50, takže to je 44, kladné číslo. Výměna jsem kladná, f je tam rostoucí. Tak, jak o tom rozhodneme? Tak, uvědomte si, že funkce nejde prosté, pak nějak klesá, a pak zase roste. To jsme, tady jsme minus jedničce a tady jsme šestce. Takže minus 1 je lokální maximum, 6 je lokální minimum, takže x rovná se minus 1, tak tam jsme tedy v lokální maximum. A x rovná se plus 6, že jo, ono tam měří ta funkce klesá, proto mi to minus 1 až 6, a od těch 6 je, že plus 1 až naroste. Tak jasně, že 6 musí být lokální minimum. Tak, takže takhle by to asi stačilo tomu závěru, to je jenom příkladu. Pojďme zase 6e. Máme funkci fx, která vypadá takto. Pět na minus x na druhou. Pěkná funkce. Definitivně budeme se rozhrát na čísla. Tak pojďme najít první derivaci, protože potom pak rozhodneme, kde je funkce rostoucí klasicí, jak jsou lokální extrémy. Takže derivace je derivace z 5 na minus x na druhou. Takže je to nižší funkce 5 na minus x na druhou. Takže to je 5 na minus x na druhou krát logaritmus 5, že jo? Máme trošku rychleji. Krát derivace nižší funkce, to je minus x na druhou. Jenom trošku nižší funkce 5 na nějaké 5 na y, z toho derivace je vlastně 5 na y krát logaritmus y. Pardon, základu, to je 5, krát derivace z y. Za y se zhodu představuje to minus x na druhou. Pravíme to 5 na minus x na druhou krát, potom z 5 krát a derivace z minus x na druhou je minus 2x. No a hledáme, jak by se to rovná, no, tak tam 5 na minus x tou je vždycky tohle člen, který minus x na druhou je vždycky kladné číslo, že to totiž 1 lomeno 5 x na druhou, takže se to číslo bude pak třeba pro velká x bude a malá x bude hodně jako blízké nula, vždycky to bude prostě kladné číslo, tak, kladné číslo. Čili něco může rozhodnout to minus 2x, takže x na nás je nula, je ten nulový bod, jo. X na nás je nula, bude to celý rovno nula. Jediný hraniční, jediný vlastně, kdy se
první věc rovná 0, tedy pokud se x rovná 0, jo, tak se první věc rovná 0. Takže se nám ta reálná čísla rozpadnou na dva případy, po intervalu na, levo, na pravá vlastně západná a chladná čísla, že pokud x náží minus nekonečno až 0, tak nějaké znamenko má pink derivace. Pokud náží x 0 až plus nekonečno, tak zase první věc má nějaké znamenko. Pojďme to rozhodnout. A když tam dosadíme třeba za x na se 1, minus 1, tady z toho prvního trvalu, tak tady bude kladné, kladné a tady bude minus 2 krát minus 1, tak plus 2, takže to bude celkově kladné. Takže ta funkce je tam rostoucí. Jo. A tady to bude asi spíš nebo tam se je třeba jedničku, tak tady bude vlastně minus 2 krát 1, čili minus 2, ostatní je kladné, to bude záporné, takže zde je znamenko první věc záporné, že je tam klesající. Z čehož plyne to, že vlastně v bodě x na se 0 musí jít, co? Když vlastně když ta funkce roste, tady pak jako to x na se 0, pak klesá, že jo, nejde se si klesající, tak to musí jít lokální maximum. Mimochodem, tam bude asi i globální maximum, určitě už žádný globální maximum. Protože vidíte, že dáme jenom extrém a od mých zakažebů se naše vlastně už je ta monotonicita díky Bozánové větě nemění, čili je tam i globální maximum. Tak. Tak, to bychom měli, ještě se mi líbí 6F. Musím říkat, jestli mi tady z toho líbí, on se zdá být jako, že nebude moc hezký, ale on bude moc hezký. 6F. 6F. Tak, máme takovouhle funkci fx, která vypadá jako 4x arcus tangens x minus logaritmus 1 plus x na druhou. Tak. To vypadá jako nepříjemná funkce. Pojďme na definiční obor. Tak arcus tangens vypadá jak? Vypadá nějak takhle. Pi půl, tady je minus pi půl, tím jde asymptot vždycky vlastně plus nekonečně do pi půl, minus nekonečně do minus pi půl. Takže definiční obor arcus tangens je celé R. A tady samozřejmě algoritmus z 1 plus 1 na druhou, tak ten argument 1 plus 1 na druhou vždycky aspoň 1. Takže definiční obor tady jsou reálná čísla, jo? Takhle hezky to vyjde. Tak. No a teďka opět musím rozhodnout podle věty o první derivaci, o významu první derivace pro funkci, pro průběh funkce, čili pojďme na první derivaci, funkce f. Tak to je vlastně funkce jako nějaký rozdíl, takže my derivujeme vlastně 4x arcus tangens x minus logaritmus 1 plus x na druhou. Toho celého dáme první derivaci. Tak. Takže je to 4x derivace z arcus tangens x, no tak to je něco, co si musíte jako naučit, co to je. 1 plus x, 1 lomeno 1 plus x na druhou. To je derivace z, je to stránka 105, myslím, že je to prdit, ověřit. Tak je to pravidlo číslo 14, derivace z arcus tangens x je 1 lomeno 1 plus x na druhou. A minus derivace tady z toho, tak to je derivace z vnější funkce, to je logaritmus argumentu. Derivace z logaritmu argumentu je 1 lomeno argument, to je 1 plus x na druhou. Protože nás složená funkce krát derivace z vnější funkce, to je 1 plus x na druhou z toho derivace. Pojďme upravit a máme tady 4 lomeno 1 plus x na druhou, minus, a tady mám derivace z 1 plus x na druhou, tak to je vlastně derivace z jedničky je 0, já to opíšu takhle, teda 1 lomeno 1 plus x na druhou, krát, a tady je derivace z jedničky je 0, derivace z x na druhou je plus 2x. Pojďme upravit a máme 4 lomeno 1 plus x na druhou, minus, a tady je 1 plus x na druhou stejný jmenovatel, a tady vlastně 0 plus 2x je 2x. Když to hodíme na jeden zlomek, to máme 1 plus x na druhou a tady je 4 minus 2x. Tak. To bychom měli. Pojďme hledat nulové body. Opět, musíme najít všechny nulové body. Tak to je tady jednoduchý. Kdy se tady 4 minus 2x lomeno 1 plus x na druhou, čili ta první derivace, kdy se rovná 0? No tak to je, že 1 plus x na druhou vždycky číslo aspoň rovno 1. Mohlo to tím vyrásit, že hledám, když 4 minus 2x se rovná 0,
čili je 4 se rovná 2x, no tak spíše x rovná 2, že jo? Jo, no a v podstatě naleznu to. Ale nový bod, ne, tady je jeden. Pojďme teda ta reálná čísla, pro která je ta funkce definována z 1 a 2 pod intro. X by to náleží minus nekonečnou až 2, jo? A nebo x náleží 2 až plus nekonečnou. Tak. A nějak to asi nejspíš mění znamenko první derivace. To víme podle Boltzmannovy věty, my to znamenko musíme učit. Takže minus nekonečnou až 2, tak tam pojďme zvolit hodně 0 z toho intro. To je 4x, 4 minus 2x 0 lomeno 1 plus 0 na druhou. Tak to je 4 minus 0, 4 lomeno 1, to je 4, což je kladné, že zde je znamenko kladné, všude v tomto intervalu, čili funkce f je tam rostoucí, protože je celé kladné. Toto intervalu je funkce rostoucí. A toto druhé intervalu, tak tam zvolíme třeba trojku. No, trojka se do toho intervalu, protože to je 4 minus 2x 3 lomeno 1 plus 3 na druhou, tak to je 4 minus 6, lomeno 1 plus 9, takže to minus 2 desetiny, což je záporné číslo. A takže první věc je záporná, to znamená, že f je zde klesající. Jo, tak máme takhle, to má zase úvaha je takováhle. Nejdřív ta funkce roste, dorazí do dvojky, a klesá, tak ve dvojce je co? Ve dvojce je lokální maximum. X na 2 je lokální maximum. A protože to popírá celý vnější obor a je tam jenom jeden lokální extrém, tak je to i globální maximum. Jo? Protože to je od mě zvěřené. Do plus, jak jsme to asi popsali, to je globální maximum. Tak, to mého křesce už asi stačilo. Když já začnu příklad 7, kde vlastně se budeme zabývat něčím podobným. Se zabývat vlastně konvexitou a konkavitou. A zde analogicky, jako jsme měli věta o významu první derivace pro průběh funkce, tak máme i větu o významu druhé derivace pro průběh funkce, ale na stránce 119, čili jenom zmíním, stránka 119. Jo, máte větu o významu druhé derivace pro průběh funkce. To říká tohle. Pokud máme teda nějakou spojitou funkci v intervalu, nějaké intervalu je, tak pokud je druhá derivace kladná ve všech vnitřních bodech intervalu je, pak je tam funkce f takzvané konvexní, pokud je tam záporná, tak takzvané konkávní. My v té sedmi chceme právě určovat, pro jakých intervalech vlastně funkce konvexní, kde je konkávní a inflexní bod. Inflexní bod je takový bod, ono to, ta učebnice přibližné definice je vlastně formálně konvexní a konkávní funkce, co je bod inflexe, ale ukážeme to například. Takže ukážu takhle dva příklady. Máme takovou funkci, tak máme funkci takovouhle. Takže tohle je nějaký x, nějaká funkce a to taky nějaká funkce. Tak tohle ta funkce je konvexní. To znamená, že já když vezmu jakoukoliv spojnici, takovouhle nebo takovouhle, jakýkoliv dvou bodů toho grafu funkce, tak všechny ty body té spojnice, ty úsečky, musí být nad funkční hodnotami té funkce. No a pak tady by to bylo tak, že já když vezmu nějakou spojnici volného bodu, třeba tady toho, tak všechny ty body té úsečky, tady té, musí být pod hodnotami toho grafu, čili pod funkční hodnotami té funkce. Jo, takže tohle by se dalo i formalizovat, ta definice, nějak pro takový typ grafu, že tohle je konvexní funkce, no a teda ještě neučitelně konvexní, a tahle je konkávní. No, jinak taková ještě definice, která je nematematická, ale jako někdy docela dobře sedí, samozřejmě funkce, která bude vypadat takto, tak je taky konkávní, jo? Byť jako by se jenom část, to bude taky konkávní. Tahle taková funkce bude taky konvexní. No, nemusí to být vždycky uzavřený, jakoby takhle prostě nějaká, nevím, no, třeba, tady to všechno třeba parabolu, tady to všechno obrácenou parabolu. Já jenom takový pravidlo neformální, který se občas říká, tak když to jsem ještě jednou, tu funkci konkávní nějak takhle, tak se mi říká, že do konkávní funkce kávu nenaleješ. To nemá to vždycky pravidlo, ale kdybych jsem takhle chtěl vylít kávu, nějaký šálek,
a takhle tam jako liju kávu, že jo, na to, no tak ta káva prostě tak takhle bude jako stejkat kolem, to z nás není zdaleka, ale prostě ta káva obteče ten graf a nebude tam, a pak do té konvexní bych takhle dal kávu, jo, tak tam prostě ta káva bude, ta káva tam prostě doří nějakou hladinku, jo. No, takže to jsme měli takový outtake z mimo matematiky, že do konkávní kávu naléž, do konvexní kávu, pardon, do konvexní kávu naléž, do konkávní kávu nenaléž, to je jako takový, jak se to pamatuje. Do konkávní, dobře, tady je kávní, tak se to právě jakoby dává to do konkávní kávu, jo, to je ten stejný základ, nenaléž. No, to je zase naprosto jako neformální, jako celý vztah, ale že to úplně zapomeňte, prostě zvládujte se, je to formálnější, přesto jestli ty spojnit jsou nad nebo pod funkčními hodnotami, ale prostě do konkávní kávu nenaléž, protože tam takhle upteče ten graf, do konvexní kávu naléž, jo, ale líp se pamatuje to, protože to vlastně je to jakoby časoměrný verš, že když Shakespeareovi verš, že jo, daktyl trochy a jump, měl takový ty časoměrný verše, takže tady vlastně máte do konkávní kávu nenaléž, to ta konkávní, ta káva prostě vyteče. Do konvexní by se káva vozoká, no, je to prostě taková šílená představa, jak se dá zapamatovat. Tak, takže to je jenom definice konkavity, konvexity. Takže my ale budeme využívat máme vztahu té věty, který je hrána snad zastavána, čili věta o významu druhé derivace pro průběh funkce, čili pojitá funkce na nějakém intervalu, je-li druhá derivace kladná, tak na funkce konvexity je záporná, tak na funkce konkávní, takže toho to budeme využívat. A budeme to teďka řešit na několik příklad v sedmičce. Pak se uděláme například osmička, budeme pro naše hotový. Takže začneme příkladem 7a. Jaká je teda heuristika tohoto řešení. Ty příklady jsou jako tady pěkný, nejsou nějak složitý, řekněme. A já těch tady několik udělám. Tady jsem naštěstí žádný svůj nemusel, že by to tak nějak pokrylo to, co jsem do toho chtěl, že máme 7a. Máme funkci fx, která už tady byla. X krát logaritmus x. Tak. O, jak je dobrý vždycky říct, kde, jak je definiční obor opět. Přece podobně jako jsme se u předchozího příkladu zabývali tím, kde v jakých podintervalech je definiční oboru je funkce rostoucí nebo klesající, kde jsou tedy lokální extrémy. Zde se budeme teda bavit o tom, kde je funkce konvexní konkávní. A body mezi tím, mezi přechodem konvexity do konkavity nebo z konkavity do konvexity jsou takové body inflexe. Opět učebnicí není to nějak formálně definováno. Zde by to bylo, že se tomu vrátíme třeba. Funkce, která je právě takto, to už znáte, když to je 0, tak je to funkce x na třetí, tak ten bod inflexe je zde v té 0. X na se 0 je takzvaný bod inflexe. Kde se mění konkavita, protože tohle je konkavita, tohle ta věta je konkávní. Tak na tu konvexitu. Tady to je konvexní. Takže konkavita se mění na konvexitu, takže nula je bod inflexity. To jenom pro doplnění té terminologie. Zpátky příklad. X může být dovolené, ale argument logaritmu musí být kladný, čili df, definiční obor funkce f je 0 až plus nekonečný. Tak, pojďme najít vlastně druhou derivaci funkce f, funkce x. To znamená, že já nejdřív zderivuju x krát lomeno x poprvé a pak to zderivuji ještě jednou, čímž mají druhou derivaci. Pojďme to zderivovat poprvé. Čili to derivace součíme, že je to x derivace krát lomeno x plus x opíšu krát derivace z lomeno x a pak ještě budu jednu derivaci. Takže to máme. Derivace z x je 1, to je lineární funkce, lomeno x plus x krát derivace z lomeno x je 1 lomeno x, to se ještě budu jednu derivaci. Takže to máme. Lomeno x, 1 krát lomeno x, x plus, a tady x lomeno x je 1, to ještě budu jednu derivat, takže máme derivace z lomeno x je 1 lomeno x plus derivace z konstanty je 0, takže máme funkci 1 lomeno x. Musíme se dívat na to, kdy je, musíme vlastně najít nulé body, zase nulé body druhé derivace a pak se podívat na interval, kde tedy podle Bolzánovy věty jsou vždycky znamenko té druhé derivace v celém intervalu shodné, čili pojďme do nulé body, čili uložíme druhou derivaci rovno 0. Má to někde řešení, když víme, že x je kladné, protože definiční obor je 0 až plus nekonečno, to nemá, že to nemá někde řešení, takže
Neexistuje nový bod, to znamená, že ten definiční obor se nebude rozpadat na žádný intervaly. Že x je tedy 0 až... Není to rozdělen žádným nulovým bodem na více podintervalů. Takže pojďme... Takže v celém tom intervalu, tím pádem podle Bolzánovy věty, je jedno znamenko druhé derivace. Pojďme určit, jaké. Jaké tam má znamenko? Tak vyberte 0 až tak vyberte třeba jedničku. No tak, 1 lomeno 1 je 1, což je kladné číslo. Takže je tam všude, ať už je to 1 nebo jiné číslo, se to 0 až plus nekonečno, je tam druhá derivace kladná. Z čehož plyne podle té věty na stránce 119, jenom zopakuju. Je tam derivace kladná, tak ta funkce je všude konvexní. F je konvexní. A protože ta funkce je všude konvexní, tak není nikde přechod z konkavity do konvexity. A tím pádem není nikde bod inflexe. Jo, já to jenom pověříme. Dobře, takže to je 7a. A funkce je konvexní v tom intervalu, takže neexistuje bod inflexe. Protože tam nikde není žádná konkavita, je to všude jenom konvexita. Neexistuje bod inflexe. Tak. No, takže to by bylo 7a. Krásný rok je příklad. Opět opakuju, troufám si, že vás tyto příklady mohou i bavit. Jako jo. Jsou pěkný příklady s minimem jako nějaký matematický jako teorie, nebo jako aplikovaná kuchařka, bych řekl, že to není nic, co by se nedalo. 7b, pojďme zkusit tak. Obdobný princip, úplně stejný princip. Na tyhle příklad se dají získat body. 7b vypadá takto. Máme příklad, který vypadá takhle. Je to funkce fx, která je zadána jako 2x plus 3x na druhou minus 1 třetina x na třetí. Tak zase, jaký je definiční obor? X může být očividně libovolné reálné čili definiční obor jsou reálné, že to tady žádné omezení není. Takže pojďme najít druhou derivaci. Tak, to znamená, že budu derivovat 2x plus 3x na druhou minus 1 třetina x na třetí poprvé a pak ještě jednou poprvé vlastně x na druhou derivaci. Čili pojďme to zadat poprvé, takže to je derivace 2x, dělám trošku rychleji, tak to je 2. 2x, to je 2. Takže zase 3x na druhou, tak to je 3 krát 2 krát x na prvou, tak to je 3 krát 6x na prvou. 3 krát 2 je, že nás je x na druhou, 3 krát 6 krát x na prvou. Minus, a tady je 1 třetina krát 3x na druhou. Takže se 3x na druhou, čili 1 třetina krát 3 je 1, a je to x na druhou tady. Můžu to ještě jednou derivovat, jo? Takže se to dělá trošku rychleji, ale v rámci uspěchání to není jako vůbec problém. Derivace z dvojky je 0, derivace z 6x je 6, derivace z minus x na druhou minus 2x. Takže máme 6 minus 2x. Takže jsme našli druhou derivaci a ta nám vyšla takhle. Tak pojďme nalézt druhé nulové body druhé derivace. Čili položme 6 minus 2x rovno 0. To je proto, když se 2x rovná 6, čili když se x rovná 3. Nulový bod je tady jenom 1 a sice 3. Tak, to znamená, že se nám ten náš definiční obor, to jsou reálná čísla, rozpadne tím nulovým jedním bodem na dva podobody, na dva podintervaly. X je minus nekonečno až 3, anebo x je s intervalou 3 až plus nekonečno. Pojďme rozhodnout podle Bolzánovy. Dobře, přijímám, že jsme našli všechny nulové body, že ani nikdy nepadnou, což jsme našli. A tím pádem u každém z těch intervalů dvou bude podle Bolzánovy věty stejné znamenko pro druhou derivaci. A my ho tím pádem určíme tak, že si zvolíme nějaký vhodný bod uvnitř toho intervalu a pro něj vypočítáme hodnotu té druhé derivace. Čili zvolíme z tohoto první intervalu minus nekonečno až 3 třeba podnější takhle třeba 0. Jo? Takže x nás je 0. Dostaňme do toho vzorce pro tu druhou derivaci, což je 6 minus 2x, no tak to je 6 minus 2 krát 0, tak to je 6 minus 0, to je 6, což je kladné číslo. Takže druhá derivace je zde kladná. No je zde teda druhá derivace kladná, tak to znamená, že funkce f je tam konvexní. Konvexní. Naopak tady z toho intervalu zvolíme třeba desítku, 3 až 5, to je 10, tak to je 6 minus 2 krát 10, tak to je 6 minus 20, což je tedy minus 14, což je záporné. Čili zde jsou ty hodnoty záporné pro tu druhou derivaci, čili podle té věty o významu druhé derivace pro
dvě funkce je tam f konkávní, že je tam záporná druhá derivace. Tak, tady jsme našli, kde je funkce f konvexní, kde je konkávní. No a co stopuje pro bod x nás přemýšlí? Když je vlastně v trojce, ta funkce, takhle je nějak zkusím načetnout, to se nejde, je konvexní. Jo. A třeba takto, může nějaký právě je ta trojka, že jo, takhle nejdřív konvexní, pak je konkávní, takže tady v té trojice, tak. A tam teda přichází konvexita do konkavity, z konvexity do konkavity, trojice přichází z konvexity do konkavity, ale jsme si řekli, že tam, kde přichází konvexita do konkavity, nebo konkavita do konvexity, to je jedno, v jakým směru to je, tak je teda bod inflexe, čili x na se třem je bod inflexe, nebo inflexní bod. Bod inflexe, nebo inflexní bod. Nějak to prostě nesouvisí, nemusí to nějak striktně souviset s nějakým lokálním extrémem. No to, obvykle to tak není, no dokonce právě tady vidíte, že právě jakoby může a nemusí, nechci to nějak jako silně, já nejsnažit, to není nějak říkat, ale vidíte, že to vlastně většinou tak ani jako nebude obvykle, protože my potřebujeme nějaký přes konvexi do konkavity, nebo naopak, takže většinou vlastně nám tam tváří takový ten přechod, vlastně jestli ta křivka stáčí spíš po směru nebo proti směru hodinu kručiček. To se dá koukat na tu konvexitu, konkrétně na stáčení právě, na to nějakou křivost, jako skladnou zápornou, ale stačí nám přehled, co nám stačí definice vůzka, přes kávu nedaleč, ale jako většinou tam ten extrém je. Ale v tom zřečnictví se ví, co se nás nikdo na lokální extrémy neptá. Čili my tady zkušujeme určitě i druhé konvexe, ty konkavity a pod inflexe. Tak to bychom měli to 7b. Tak se mi tam líbilo to a b, pak se mi ještě líbilo e a f. Já to udělal. Zde asi tak všechno a pak uděláme 8. Jo, ještě ječko bylo teda fajn, takže 7e. 7e vypadá takto. 7e je funkce fx se rovná e na minus jednu polovinu x na druhou. Tak, jaký je tady definiční obor? Tak definiční obor je tady co? No tak, když máme funkci e na minus jednu polovinu x na druhou, tak x může být libovolné, že? To je libovolná reálná čísla. Jo. Tak, pojďme najít teda zase druhou derivaci. F z x, tak to je, že vezmu e na minus jednu polovinu x na druhou zjedu poprvé a pak to zjedu ještě jednou poprvé. Takže pojďme zjedu poprvé, takže to je. Je to funkce složená, e na minus jednu polovinu minus jednu polovinu x na druhou, čili je to e na nějaký argument, to derivace z e na argument je e na argument, takže ten popíšu, to je minus jedna polovina x na druhou, krát derivace toho argumentu, to je složená funkce, krát derivace z minus jedna polovina x na druhou. A pak ještě budu jednu derivu. Tak. Takže pojďme to ještě do vyčísle, že to je e na minus jednu polovinu x na druhou krát, a derivace z minus jedna polovina x na druhou je minus jedna polovina krát 2x, takže to je minus x. No, to mělo být takto. Tak, to bychom měli, ale ještě to budeme jednou derivat, takže teď to máme snad správně poprvé zderivovat, ale to dělat ještě jednou. Čili teď je to už jako součin, takže pojďme to dělat jako součin. Takže nejdřív je to tak, že zderiju první funkci, to je na minus jednu polovinu x na druhou derivace, která opíšu druhou, to je minus x, plus opíšu první, e na minus jednu polovinu x na druhou, krát derivace druhé, minus x na druhou, derivace, pardon. Tak, tohle už jsme jenom derivovali, to je složená funkce, já to dělám teda trošku rychleji, takže to je zase e na nějaký argument, e na y, derivace z e na y je e na y, takže píšu na argument, krát derivace vnitřní, a to je ta minus jedna polovina x na druhou derivace. Krát opisuju minus x plus, tady to obsáhnu 6e na minus jednu polovinu x na druhou, krát derivace z minus x, tak to je minus 1. No, to je docela jako, relativně jako nepříjemná, řekněme, jako derivace, ale ještě nejsme ani hotovi, ale tady máme ještě vyštěvě v té jedné vnitřní funkce, že to máme e na minus jednu polovinu x na druhou krát minus jedna polovina krát x na druhou, tak to je z toho derivace, tak to je minus jedna polovina krát 2x, tak to je minus x, plus x, tak minus x, plus e na minus jednu polovinu x na druhou krát minus jedna.
pojďme z toho vytknout na minus jednu polovinu x na druhou. Co nám tady vyjde? Minus jedna na minus jedna x na druhou. A tady vyjde minus jedna, tady zbyde minus jedna, že pojďme. Tak. Máme takovouhle druhou iteraci. Nebylo to úplně zadarmo, ale věřím, že se to nějak, když to projde, tak se to nestratíte. A tu teda budeme teďka pokládat rovnou nule, protože se budeme řídit právě podle věty významu druhé derivace pro průběh funkce. Takže tento výraz, já jako pokládám roven 0, tak e na minus 1 polovinu x na druhou nemůže být nikdy 0, to je vždycky větší než 0, to je vždycky číslo kladné, více to tam musí zdávat, to je vždycky číslo kladné, že tady vždycky bude nějaký záporný koeficient, je to 1 lomeno kladný koeficient, takže vždycky to bude nějaký kladný číslo. 0 by se hypoteticky mohlo rovnat tady to, takže x na druhou minus 1 rovnat 0, takže se x na druhou na 1, že jo, takže nulé body, že x se rovná plus minus 1. Tak. Máme nulé body a to nám to, ta reálná čísla, že ten definiční obor rozpadne na 3 pod intervalem. Minus nekonečná až minus 1, pak je tam x je minus 1 až 1 a naposledy x je mezi jedničkou až plus nekonečná. Pojďme rozhodovat o znamenku druhé derivace. Tak. Z tady toho intervalu minus nekonečná až minus 1, čem se bude rovnat? Tak vzhledem třeba minus 2. Jo. Takže jsem dostal minus 2. Tohle je kladný, tak to bude minus 2 na druhou je vlastně x na minus 2. Je to nějaký kladný člen, a pak je to vlastně minus 2 na druhou, tak to je 4 minus 2 na 3, takže celkově to kladný. Takže druhá derivace je zde kladná, to znamená, že funkce je zde konvexní. Konvexní. Když vezmeme číslo z intervalu minus 1 až 1, tak třeba 0, to se jim 0, tak je to, tady to je kladný, tak to je 0 a druhé 0 minus 1, tak celkově to bude záporný. Čili druhá derivace je zde tedy záporná a f je zde teda konkávní. F je zde konkávní, tak. Naposledy, když tady mám integrál 1 až plus nekonečno, tam třeba dvojku, nebo dvojka, 2 na druhé 4 minus 1 je 3, celkově to kladný. Druhá derivace je zde teda kladná, funkce f je zde konvexní. No, to se zapojíte. Kladná druhá derivace, funkce konvexní. Záporná druhá derivace, funkce konkávní. No a protože máme dva dělící body, tak x se rovná minus jedničce nebo jedničce, tak v nich vždycky přichází konvexita do konkavity, anebo konkavita do konvexity. Od z tohoto intervalu do tohoto je konvexita do konkavity, z tohoto druhého do třetího je to konkavita do konvexity, tak to jsou oba ty body, minus jedna a jedna jsou body inflexe. No, tak takhle to napadalo to řešení tady v tom případě. Tak, to bychom měli, pojďme na 7f, tak jako pěkný příklad, co? 7f, tak. Nic vypadá takto. Máme fx, která se rovná logaritmus x na druhou plus 1 lomeno x. Tak pojďme zjistit, čemu se rovná teda definiční obor. Tak. No tak, x nesmí být 0, to je jasný. Jo? Tady z tohoto zlomku x nesmí být 0, to vidíme. A z tohoto zlomku vidíme, že základ jako je x na druhou, takže to číslo vždycky bude 0 nebo kladné. No tak kladný argument logaritmu nám nevadí, to je v pořádku, takže x skutečně nesmí být 0, takže je to minus nekonečno až 0, sjednoceno 0 až plus 1, čili oproti reálním číslům se musí dát většinou ta 0, kde by byl problém, jak se jmenovat, tak tady spadneme do logaritmu. Čili máme takhle definiční obor, jak pojďme najít druhou derivaci. Druhá derivace f je teda druhá derivace, minus x na druhou, plus 1 omeno x, budu to dvakrát po sobě derivovat. Tak pojďme to zjedat poprvé. Tak to máme. Logaritmus x na druhou je zase složená funkce, čili je to derivace vnější funkce. To je 1 lomeno argument, čili 1 lomeno x na druhou, krát derivace vnější funkce, což je x na druhou, plus derivace z 1 lomeno x, tak to je vlastně derivace z x na minus prvou. Pak to bude ještě jednou derivovat. 1 lomeno x na druhou a derivace z x na druhou je 2x. Plus a derivace z x na minus prvou je minus 1 krát x na minus druhou. Upolazujete, že exponent krát základ na exponent o 1 menší.
upravíme, nejdřív, než to bude nedat, tak upravíme. Vx lomeno x na druhou, tak to je 2 lomeno x, zkrátí se mi 1 x, to je to 2 x lomeno x na druhou, 2 lomeno x. Tady bude minus, že tady vlastně je minus 1 je minus, 1 lomeno x na druhou, z toho ještě derivace. Tak, a pojďme derivat toto. Já si to napíšu na řádek, takže je to 2x x na minus prvou, minus x na minus druhou. Takhle to přepíšu na řádky, jestli to líbí derivuje. To je 2x minus 1x x na minus druhou, čili opíšu exponent, 2x minus 1 a x na minus 1 minus 1, x na minus druhou, minus. Tady opíšu exponent, minus 2x základ x na minus 2 minus 1, musím ponížit exponent 1, čili minus 3. No, ale už mám odderiváno a pojďme to upravit. Čili je to minus 2 lomeno x na druhou, se takto. To bude minus minus, tak to je plus 2 lomeno x na třetí. Tak. Takže druhá derivace vypadá takto. No, není to nějak extrémně hezkýho, ale to nevadí. Pojďme hledat nulové body, čili když se minus 2 lomeno x na druhou plus 2 lomeno x na třetí rovná 0. Tehdy, když se 2 lomeno x na druhou rovná 2 lomeno x na třetí. Hodil jsem tady ten první člen doprava. No a teďka já vím, že od začátku pracuju na definičním oboru, který vymanil pryč nulu, protože by nebyl definován ani na ten zlomek, ani argument logaritmu. Čili já mohu násobit x na třetí obě strany. Získám, že to je 2x, že tady bude 2x na třetí lomeno x na druhou, tak to je 2x na prvou se rovná a to bude 2x na třetí lomeno x na třetí, tak to je 2. Takže x se rovná očividně 1. Jo? Ten nulový bod je pro x rovno 1. A je pouze jeden. Pouze jeden. Ty úpravy, které se provede, tak jsou samozřejmě ekvivalentní. Tam žádná neporušení. A my tady máme teďka jako speciální situace, že máme jeden bod, kde není funkce derivována, pak máme jeden bod, kde je druhá derivace nulová. Čili se nám ten definiční obor rozpadá, rozpadá tyto tři případy. X je teda buď to z minus nekonečno až nuly, nebo je x z intervalu, no, pardon, tady má být teda 0, nebo je z intervalu 0 až 1, nebo je z intervalu posledního, čili 1 až plus nekonečno. Musel jsem dát pryč, zvlášť budu rozhovat o té jedničce, což bude nejspíš inflexní bod, ale počkejme si. A nula tam prostě být nemůže, protože tam hold jako není definována ta funkce. Zkrytně opakuju. Prostě opravdu, jak to na tom jmenovateli je jedno x, tak argumentu logaritmu. Tak pojďme se ptát, jaká jsou znamenka druhé derivace v těchto třech intervalech. Tak, jestli tam bude něco dobrý, něco typického, nějaký člověk. Minus jako až 0, tak dáme třeba za x minus 1, která rozhodně tohoto intervalu patří. To znamená, že tady dostaneme minus 1, to je, já to budu takhle bokem, minus 2 lomeno minus 1 na druhou, plus 2 lomeno minus 1 na třetí. Tak, na třetí, tak co mi tam dostaneme? To je minus 2 lomeno 1, že jo, minus 1 na druhou 1, plus 2 lomeno minus 1, tak dostaneme minus 2, minus 2. Takže to je rozhodně záporné číslo. Takže zde je tedy druhá derivace záporná, čili funkce f. Je tam konkávní. No, je to prostě takový toto, že kávu do ní neléž. No, konkávní, kávu do ní neléž. Protože by steklo takhle kolem. No. Tady. Integrál 0 až 1. Tak tam pojďme se třeba jednu polovinu, která rozhodně budou integrály. Takže já si ten mezí počas udělám takhle někde bokem. Takže třeba jsem doleva. Minus 2 lomeno 1 polovina na druhou plus 2 lomeno 1 polovina na třetí. Třeba dostaneme minus 2 lomeno 1 čtvrtina plus 2 lomeno 1 osmina. Tak. Minus 2 lomeno 1 čtvrtina je minus 8 plus 2 lomeno 1 plus 16. Tak to je rozhodně kladný číslo. Takže zde je druhá derivace kladná. Jo? Znamená, že tam již jako máme tu funkci f konvexní. No, už jim to, že ta nula jako sice tam není definovaná na tom, ale prostě přesně tady není konkrétně konvexní. No a poslední teda jedna, až nekonkrétně tam dává třeba dvojku, jestli to je to bude dvojka, ještě jednou ten výpočet, takže to bude
minus 2 lomeno 2 na druhou plus 2 lomeno 2 na třetí, tak to je kolik? To je minus 2 lomeno 4, lomeno 8, tak je to minus 1 polovina plus 1 čtvrtina, tak to je číslo, které je záporný. Takže zde je druhá záporná, že f je tam konkávní. Já to radši zkontrolovat, protože například to je takové jako ty definice trošku své ráz, takže je to příklad f. A je to dobře, tady je konvexní, je 0 až 1, no. Takže je to dobře, takže OK. Takže máme to dobře. A teďka teda, co ještě dál? Takže umíme dvě vektorály, konkávní a konvexní. A bod 0 není v definiční hůru, čili ten bereme pryč. A co bod 1? Když se bod, pro bod 1 se mění konvexita do konkavity, takže je to bod inflexe. Bod 1 rozhodně je součástí definičního oboru. Takže definiční obor je všechno kromě nuly. Že o nule rozhodujeme. Tam by sice, kdyby nula byla součástí definičního oboru, tak by to byl bod inflexe, protože je tam konkavita do konvexity, ale on není definiční obor, takže nic. A zde v bodě 1 je to konvexita, se mění konkavitu, takže to je bod inflexe. Pozor, neudělejte tu chybu, že byste řekli, že nula je taky bod inflexe, že se tam mění konkavita do konvexity. Jako bod 0 prostě není součástí definičního oboru. Tak jednoduchý to je. Tak, poslední, kterou bych udělal příklad, je 7j, a pak udělám ještě 8c a budeme mít hotovo. 7j. Máme takovou funkci. A tak to 7j je fx, která vypadá takto. Je to 3x na čtvrtou minus 4x na třetí, co bude hezky derivovat. Jaký je to definiční obor? Samozřejmě reálná čísla, není žádný problém. Cokoliv můžeme dát na čtvrtou, na třetí a pro nás se dá odečíst. Tak pojďme hledat druhou derivaci. Takže je to derivace z 3x na čtvrtou minus 4x na třetí poprvé a po druhé poprvé zderivujeme. Máme druhou derivaci. Takže pojďme to zderivat poprvé, že 3x na čtvrtou z toho první derivace je 3 krát 4 je 12, x na 4 minus 1 na třetí, minus tady derivace z 3x na třetí, to je 4 krát 3 je taky 12, x na 3 minus 1 na druhou. Ještě jednou zderivujeme a máme, já u toho polynomu si trochám i pro vás derivat takhle relativně rychle, myslím, že není problém. 12x na třetí z toho první derivace, tak to je 12 na 3 je 36, x na 2 minus 1, x na druhou. No. Násobím tím koeficientem a pak dostanu o 1. Minus 12 na 2 je 24, x na 2 minus 1 je x na prvou. Přepíšu to ještě asi takhle, 36, x na druhou, minus 24x a možná ještě takto, je to 12x krát 3x minus 2, jo, pojďme to ještě napsat takto. Takže máme tvar pro druhou derivaci této funkce. Pojďme hledat nulé body, takže 12x krát 3x minus 2 se má rovnat 0. Tak když se takhle součin rovná 0, tak to je, když se rovná první a druhý z těch součinitelů 0, takže buď to se 12x rovná 0, takže x se rovná 0, že jo, to je první nulový bod, anebo se 3x minus 2 rovná 0, to znamená, že se x rovná 2 třetinám. Takže jsme našli dva nulové body, to je fajn. Pojďme teda rozdělit definiční obor, což jsou reálná čísla, do tří pod intervalu. Čili je to, že x může být součástí minus nekonečno až 0 pod intervalu, nebo může být x v 0 až 2 třetinách, a nebo může být x v intervalu 2 třetiny až plus nekonečně. Tak, pojďme rozhodovat o znaménku druhé derivace v těchto intervalech. Tak. No, musíme vždycky něco dosadit, že? Tak, tam pojďme dosadit, jestli minus nekonečno až 0, třeba minus 1, takže to bude. Minus jak to bude? 12 krát minus 1 krát 3 krát minus 1 minus 2, tak kolik to bude? To je minus 12 krát minus 3 minus 2, tak to je minus 12 krát
minus 5, takže to je 60, to je kladné číslo. To vyvaluje, bývá derivace kladná. Jo? Tak, takže funkce f je tam konvexní. Tak, dobře. Co tady to vydalo? 0 až 2 třetiny, tak tam máme třeba jednu třetinu, tam dáme. No, jedna třetina hrozně leží kolem toho intervalu. Takže to máme pro nějaký pomocný počet, dám to třeba sem někam, 12 krát 1 třetina krát 3 krát 1 třetina minus 2, tak kolik máme 12 krát 1 třetina 4 krát 3 krát 1 minus 2, tak je to 4 krát minus 1, jsou minus 4, což je záporné, takže zde je druhá derivace záporná, či funkce f je tam konkávní. No a naposledy pro tady čísla dvě třetiny až plus nekonečně, tam dáme třeba jedničku, která tam patří, tak to je 12 krát 1 krát 3 krát 1 minus 2, to je 12 krát 3 minus 2, 12 krát 1, 12, což je kladné číslo. To je zde je druhá derivace všude podle Bolzánovy věty kladná, protože jsme našli všechny nulové body, čili se musí prostřídat takhle. Takže zde tady je funkce f konvexní, stejně jako první interval. No, definovaná je všude, to znamená, že body 0, v bodě 0 se mění konvexita do konkavity a v bodě 2 třetiny se mění konkavita do konvexity, čili body x rovná se 0 a 2 třetiny jsou body inflexe. Jo. Tak, máme vyřešeno. Tak, to bylo asi k semicu všechno, myslím, že to budete umět na prostě řemeslně správně. Pojďme udělat příklad 8c. Příklad 8c, tady mám ještě místa. To bude stačit určitě, takže 8c je příklad, kde my máme vyšetřit průběh funkce f, která je dána nějakým předpisem. Funkce f je dána tímto předpisem fx se rovná 1 třetina x na třetí minus x na druhou. Vyšetřit průběh funkce. To, co znamená vyšetřit průběh funkce, je napsáno učebnici na stránce 119 dole. Máme vlastně při vyšetřování průběhu funkce zprávat ještě toto. Definiční obor funkce, spojitost funkce v definičním oboru, sudost, lichost nebo periodičnost, je to smysluplné nulové body funkce a intervaly, kterých je kladná nebo záporná, intervaly, kterých funkce rostoucí, klesající a lokální extrémy, nakonec intervaly, kterých funkce konvexní, konkávní a inflexní body funkce a limity krajní body definičního oboru. Čili nakonec zkusíme načenout i graf funkce. Takže my v podstatě dáme všechno, co jsme se doteďka učili jako se předchozí dvou, třech hodinách dohromady a zkusíme to zúžit na takový příklad. Čili od začátku do konce zkusíme určit, co o této funkce jsme schopni takhle schopni jako zjistit. Takže co my můžeme určit, tak je určitě na začátku definiční obor. Definiční obor DF, tak jakékoliv reálné číslo dá na třetí, na svou třetinou, to číslo dá na druhou. Čili tady krásně vidíte, že tady samozřejmě definičním oborem jsou reálná čísla. To vlastně není problém určit. Tak. Jaká je to funkce? To funkce, která je to vlastně funkce daná rozdílem nějakých dvou nízkých polynomů a nějakým koeficientem. Takže rozhodně je to elementární funkce, takže f je spojitá ve svém definičním oboru df. Je tam rozhodně spojitá. Jo, takže máme definiční obor, máme spojitost. Takže to bylo nějaký jako za i, za druhé máme teda první zvolčení jsme definiční obor, za druhé zvolčení, že je spojitá definiční svého oboru. Teďka pojďme za třetí nalézt nulové body. Tak. Či nulové body. Co to nulové body? Takže nulové body. To jsou body, ve kterých je fx rovna. Jsou taková x, pro která vadí, že fx se rovná 0. Jo? Takže pojďme na znovu body. Tak hledáme taková x, kde 1 třetina x na třetí minus x na druhou se rovná 0. Tak, až to vypnu x na druhou, tak mám x na druhou krát 1 třetina x minus 1 se rovná 0. Takovýho součin se rovná 0, tehdy pokud se x na druhou rovná 0, tak potom se teda, to je právě, když se x rovná 0, že jo? A nebo se 1 třetina minus x minus 1 rovná 0. To je tehdy, pardon, to je minus 1,
To je tedy, pokud se právě tedy, pokud se 1/3 x rovná 1, čili právě tedy, pokud se x rovná 3. Jo, takže to jsou nulé body. 0 a 3. Nulé body jsou 0 a 3. Tak, takže my bychom měli také určit znamenka, znamenka v intervalech vnitřního oboru, kde je funkce kladná, kde je záporná. Čili jak se to dělá? My víme, že definičním oborem je, jsou reálná čísla, tak to se prostě udělá takovou, pokud x leží v intervalu minus nekonečno až 0, tak tam má nějaký fx, nějaké znamínko. Pokud x leží v intervalu 0 až 3, tak tam má fx nějaké znamenko. A pokud x leží v intervalu 3 až plus nekonečno, tak tam zase má fx nějaké znamenko. A to učíme, tak minus jako že 0, tak budeme vzít třeba minus 1. Potom se dosadíme minus 1, to je 1/3 krát minus 1/3 minus minus 1 na druhou, tak to je minus 1/3 minus 1, to je minus 1/3 celkově, minus 1 na druhou, minus 1, takže to je rozhodně číslo, který je záporný. Tady je to číslo, tady je ta hodnota ta funkce fx záporná, takže můžeme říct, že tam je f záporná. Jo. Pozor, nějak nesouvisí s funkcí rostoucí klesajícího s konvexitou konkavitou. To si vůbec nesouvisí, tohle je podloženo potom, kde ten graf funkce je pod osou x a kde je nad osou x. S tímto to souvisí. S tím to souvisí. To se užívám Bolzanovou větu. Předpokládám, že jsem našel všechny nulé body. Kdybych nějaký vynechal, tak se na to mám chybu, že jo? Protože kdybych nevynechal jeden bod, tak já vím, že mezi dvěma sousedními bodami to bude to takhle, nebo je to takhle. A říkal jsem se, že já je zapomenu. Je tady ještě jeden. Tak správně to mělo být takhle, nebo takhle. No, že já o tom celým prostě budu tvrdit toto, nebo toto, že jo? Prostě mám celý blbě, že jo? Takže to jenom bokem. Nesmíte zapomenout na žádný nulý bod, jinak Bolzanova věta neplatí. Samozřejmě. To je naprosto zásadní, kruciální moment. Tak, 0 až 3, to dáme třeba jedničku, tam sedíme. Tak to je 1/3, dáme ten bůže takhle to bokem, to je 1/3 krát 1/3 minus 1/2, tak to je 1/3 minus 1, tak to je číslo, který je záporný. To je dobře. Takže záporně, že zde je taky teda ta funkce, takže opět může, že f je tam záporná. Jo. Tady jenom nenechte se zmást, že se to nestřídá. Vůbec ničemu nevím, že se nestřídá. Prostě to, se to na střední škole tak jako dopadlo, že jako obvykle jste měli jako to, obvykle jako jste měli pocit, že to jako musí střídat, tyhle těch sousedních intervalů, že se ta ty znamínka tam jako střídají, že jo, jsem si psal takový minus, minus a plus, takový se to jako střídalo, že jo, no tak to vůbec takhle nemusí. Jako to prostě to, že to na střední škole takhle fungovalo pro takový ty racionální polynomy, tak tady to ale obecně to fungovalo nemusí, že se prostě to takhle má došlo. A intervalu 3 až plus, tam dáme třeba 10, jo, tak prostě tady bude, nebo, no tak 10, to je 1/3 krát 10/3, minus 10/2, tak je to 1000 děleno 3 minus 100, no tak je to nějakých 333, celý 300, tak je to rozhodně číslo kladný, jo, taky 1033, takže zde je to již kladné, ta hodnota, takže f je tam kladná, no f je tu kladná, plus, tak, máme nulé body a kladnost, zápornost, interval. Tak, pojďme dále, za čtvrté. Takže my jsme určili nulé body. Teďka budeme určovat, teda, kde je funkce rostoucí, klesající a jak vypadá první derivace. To uděláme z první derivace, takže pojďme najít první derivace funkce x, tak je to derivace z předpisu 1/3 x na třetí minus x na druhou. Z toho první derivace. Takže je to 1/3 krát 3x na druhou, derivace z x na třetí je 3x na druhou, minus derivace z na druhou minus 2x. Takže je to 1/3 je x na druhou minus 2x. Takhle vypadá první derivace. Takhle sympaticky vypadá první derivace. Tak pojďme nalézt nulé body první derivace, čili položme x na druhou minus 2x rovno 0. No tak to je x krát x minus 2, když vytnu x na 0. To znamená, že x rovná 0 nebo x rovná 2. A nulé body první derivace, čili
To nejspíš budou, nejspíš jsou to kandidátní body na lokální extrémy. Jo, zase využíváme teda, využíváme věty o významu prinivace pro, prinivace pro tedy průběh funkce. Takže my, nám se rozpadne definiční obor na 3 pod interval, to minus nekonečno až 0. Pak tam něco platí o první derivaci, rozhledali znamenku, x je pak případně z 0 až 2 a nakonec x může být z 2 až plus nekonečně. Jo? Víme, že tady nikde žádné omezení není, takže budeme jsou reálná čísla. Tak, a jak máme vždycky rozhledat o znamenku první derivace? Tak, takže pojďme dosazovat tady interval minus 1, tak dosaďme to vzorce pro první derivaci minus 1, je to minus 1 na druhou, minus 2 krát minus 1, jo, tady jste to jsem vzal třeba minus 1. Je to 1 plus 2 krát 1, je to 3, což je číslo kladné, zde je první derivace kladná. To znamená, že f je tam rostoucí. Jo, věta o významu první derivace pro průběh funkce. Co 0 až 2, tak tam dáme třeba jedničku, tak je to 1 na druhou, 1 na druhou, dosazuju procesu pro první derivace, minus 2 krát 1. Je to 1, minus 2 krát 1 je minus 2, což je minus 1, což je záporné číslo, takže zde je první derivace všude díky Bolzánově větě, než jsme nalezli jsme všechny nulé body, díky Bolzánově větě je zde první derivace záporná všude, no a f je tam klesající. A naposledy 2 až 5, tak dáte třeba 3. 3 na druhou, pardon, minus 2 krát 3. 17, 3 na druhou je 9, minus 2 krát 3 je, 6. To je 3, což je číslo kladné, takže zde je zase první rad, co všude díky bohu zahrávě je kladná, takže f je tam rostoucí. Co z toho úplně pro ty krajní body? Takže když nejdřív je funkce v nule, nejdřív rostoucí, pak klesající, jak to tady nějak takhle, že jo, tady je nula. A pak ona zase v dvojce začne jako růst zase, tady je zase jako dvojka, že jo, no. Tak zase jako roste. No, že nula je lokální maximum, no, dvojce je teda, nula je teda lokální maximum a ve dvojce, tam funkce klesala, do dvojky a dvojka se rostla, no tak tam je lokální minimum. Takže to by bylo k nulovým bodům, to bylo analýza první derivace, čili kde nalezení teda, kde je funkce rostoucí, klesající a lokální extrémy. O těch absolutních se zde ještě nebudu vyjadřovat, protože tady je to vědět na první pohled, jo. Tady je prostě pro vysoká pro x plus nekonečná minus nekonečná, nám to roste na všechny meze do plus a minus nekonečná, že tady právě je potřeba se o absolutních extrémech nevyjadřovat raději. A lokální extrémy to rozhodně, rozhodně platí, takže raději rozhodujte jenom o lokální extrémy v této fázi. Tak, teďka pojďme rozhodovat o druhé, radši o korunkavitě a konvexitě, takže máme 4, to bylo za čtvrté, takže teďka za páté. Tak, já si ještě uložím pak kámo, to se asi nevejde, nevadí. Pojďme nalézt druhou derivaci funkce f. Jsem trošku prohlížel ten kalas, takže vlastně si soubor. Co to tady dělá? Vlastně si ti třeba 235 třeba. Tak jsme to vždycky prohlížili. Jak vypadá ta druhá derivace? Tak to je první derivace. Je to první derivace z první derivace. Takže první derivace bylo x na druhou minus vx. Tak to pojďme ještě jednou z derivace x na druhou derivace. Takže to je derivace z x na druhou je 2x minus derivace z 2x je 2. Jo, takže máme již druhou derivaci. Pojďme hledat, kde má tato nulové body. Čili 2x minus 2 se má rovnat 0. No tak to je pro x rovno 1, že jo. Jo, jiný možnosti to nejsou, takže se nám to rozpadne na 2 pod intervaly, protože pořád pracujeme s definicí reálného čísla, že x může být buď to v intervalu minus nekonečno až 1, anebo intervalu 1 až plus nekonečno. A rozhodujeme o znamenku druhé derivace v těchto dvou intervalech. Protože jsme nalezli všechny nulé body, jiné nejsou, jenom ta jednička. Respoňte se na případy, tak podle Bolzánovy věty v celém tom intervalu vždycky má druhá derivace stejné znamenko.
a nám stačí z jedinou nějaký vliv. Takže z jedinou minus, když máš 0, máme třeba 0, tak to je 2x 0 minus 2, což je 0 minus 2, což je minus 2, což je záporné. Zde je druhá derivace záporná, co to znamená, když je druhá derivace záporná, tak funkce je zde konkávní. Kávu do ní tam nenalejeme. Intro 1 až pozemšená, dáme třeba dvojku, která je intro 1 až pozemšená sebou zanále, takže to je 2x 2 minus 2, no tak to je 4 minus 2, to je 2, což je číslo kladné. Zde je tedy všude, díky Bozanovi, druhá derivace kladná, a proto je zde F konvexní. Jo, tak. Máme to. No a teďka, protože vidí se ta funkce definovaná, je ona definovaná všude v reálných číslech, tak bod x 14 je 1, tam přichází konkavita do konvexity, tak je to bod inflexe. Jo, to je bod inflexe. Máme analýzu druhé derivace, takhle jednoduchý to je. Pojďme dál. Pojďme hledat limity v nevlastních bodech. Tak, to znamená, že tady jsou nevlastní body jenom vlastně dva, protože, nebo krajní body, řekněme. Protože tím, že je funkce celých reálných čísel, tak vlastně nevlastní body jsou tím rozšířením do z obecných reálných, takže to je plus a minus nekonečno. Jsou krajní body toho intervalu, že jo? Je to možná se taky takhle, že jo? Minus nekonečno až plus nekonečno, no tak jsou ty dva krajní body. Takže musíme najít limitu, kdyby tady byla nějaká třeba, že by to bylo r kromě třeba nuly, nebo tak, tak by se musel hledat i limitu v nule zleva zprava, jo? Nebo třeba v tom jakémkoliv bodě nedefinovanosti, je taková ta jump diskontinuita, jak jsem říkal, tak tam se to musí hledat limita zleva zprava. Tady to tak není, takže budeme hledat limitu minus a plus nekonečno. Hledáme za šesté. Hledáme tyhle dvě limity a já teďka ještě jenom jo, dobrý, my jsme nezapomněli, takže hledáme limitu x jde do minus nekonečna z fx, čili předpis je takový, jenom se zhradit tomu předpisu 1 třetina x na třetí minus x na druhou, čili je to 1 třetina x na třetí minus x na druhou. Pojďme to upravit, já se to x na třetí, to je x na třetí, 1 třetina minus 1 lomeno x. Teďka už tam pojďme dosadit. Dosadíme za, minus nekonečno, za x minus nekonečno, že to je minus nekonečno na třetí, jo, krát 1 třetina minus 1 lomeno minus nekonečno. Čím se to rovná? To je minus nekonečno na třetí, celé na třetí, tak to bych měl správně, minus nekonečno, krát 1 třetina, a co je 1 lomeno minus nekonečno, tak to je 1 lomeno něco hodně jako velkého, když to, takže to je vlastně jako minus 0, takže to minus minus, ale je to minus 0 zkrátka. Jo, takže je to minus nekonečno krát 1 třetina, takže je to minus nekonečno. Protože limita minus nekonečno je minus nekonečno. A teďka ještě limita plus nekonečno, zase 1 třetina x na třetí plus x na druhou. Opět si na úprava, říkáme x na třetí. Když tam není čas a jmenovatel a jenom polynom, tak se neříme jmenovatelem, že to tam není, tak se říme jenom nejvyšším stupněm, že jo, takže x na třetí a tak to je 1 třetina minus 1 lomeno x. Pojďme to rozsadit. Je to teda nekonečno na třetí, 1 třetina minus 1 lomeno nekonečno, čili je to nekonečno krát 1 třetina minus 1 lomeno nekonečno je 0, čili je to 1 třetina krát nekonečno, čili je to nekonečno, čili plus nekonečno je limita plus nekonečno. Máme v podstatě všechno. Vyšetřili jsme jako skutečně průběh až po ten šestý bod. Možná hodně to číslo trošku jinak, jo. To jsem jako byl vykročil. Jo, ještě jsme vynikali něco, co jsme asi jako neurčili, jestli tam nějaká srůstná lichost, tak to jsme vlastně nedělali, takže já se zaměřím zpátky na srůst lichost, no a to tady totiž jako nedává smysl, protože srůst lichost, protože periodický čas už vůbec ne, to není periodická funkce. A srůst lichost, to znamená, že jenom zopakuju, když bychom to dělali teďka, tak za sedmé, srůst lichost, oni to ani v tom řešení, jako neuvádí, souslitost, jak jsi to jako dělal. Tak to by znamenalo, že pro každé, pro všechna x, která jsou v definičním oboru, existuje i minus x v definičním oboru a zároveň f minus x se rovná fx, tak to je právě, když teda f je sudá, že jo? A když platí, že pro všechna x v definičním oboru, existuje minus x v definičním oboru, takže se ten
a nefinitní obory jsou jako symetrické kolem nuly. A zároveň platí, že f minus x se rovná minus fx, tak to říkám, že f je lichá. No, tak když tam dosadíme, jak ani dost toho se tady neplatí. Podmínka první s těma, že obor, definiční obor je nějak jako symetrický, to je pravda, on to je reálná čísla s tou, jako, že když tam najdu x, tak je tam i minus, když tam najdu trojku, tak je tam i minus trojka, že jo, to je jasné. Ale jak to bude tady s tím, tak to by znamenalo, že musí platit, že když přepis té funkce je 1 třetina x na třetí minus x na druhou, tak jestli se to schválně rovná i pro minus x, to je 1, tak to tam bych musel si dosadit, jo. Čím se rovná f minus x, tak to je 1 třetina, to je pro x, a pro minus x to bude dopadat tak tady, že minus x na třetí minus, minus x na druhou, to jsem nebude dosadit, to jsem pěta na druhou, že prostě za x říkám se minus x, tak čím se rovná, to je 1 třetina, a tady to je minus x, to je minus x na třetí, že jo, tady bude minus x na druhou, minus x na druhou, to je celý x na druhou. No, z toho je právě něco jako mezi tím, protože toto se nerovná minus 1 krát původní předpis a současně se to ani nerovná plus 1, 1 třetina. Čili, kdyby se rovnalo to tomu první, tak je to lichá funkce, když se rovnalo tomu druhému, tak je to sudá funkce. Jo? Takže se musí rovnat, když se to minus x rovná x, tak je to sudá, když to se rovná minus x, se to rovná x, ale za to záporně, tak to bylo tam první, to lichá. Že tady neplatí ani jedno, protože tady vlastně to by muselo být minus 1 třetina x na třetí plus x na druhou, to byla lichá funkce. Jo? Takže tohle není ani jedna z těch funkcí, to není prostě ani lichá, ani sudá. Takže možná se, že f ani sudá, ani lichá. Prostě není sudá, není lichá. Jo? Není ani jedno. Takže to jenom zpětně, ta analýza by se dělala takhle. Ale to, oni to ani ty učiny se nedělají. Protože to je vidět jako na první pohled. Předpokládám, že to je vidět na první pohled, ale jinak se ta analýza dělá v tomto duchu. A teďka teda pojďme se pokusit načepnout graf. My už vlastně načepnutí graf vlastně vychází z toho, že my známe o tom spoustu informací té funkce. Takže to je za sedmé a za osmé teda by byl jako graf. Jo. My o tom víme spoustu informací. My víme definiční obor. Definiční obor víme, že je spojitá, že to nebude přetržený. Víme, jaký jsou nulový body, jsou v nule a v trojce. Jo. A víme, že maximum lokální je v nule, lokální je ve dvojce a tak dále, tak dále. Čili a pak víme, kde je ta přechod konkavity konec, to je v jedničce. Tak to pojďme si nakreslit. Tak nulé body jsou v nule a trojce. Čili ještě takhle udělám ten graf takhle nějak. Tady x, tady je nula, tady je jednička, tady je dvojka a tady je trojka. Tak, je v nule a v trojce jsou nulé body. Víme, že minus, limita minus je většinou minus nekonečná, on tam přichází nějak takhle zleva z dola. No? Tady se tam takhle, se toho takhle dotýká. Ten lokální, nule lokální maximum. Tady nule je lokální maximum, a ve dvojce je lokální minimum. Čili ve dvojce, můžeme zvolit i funkční hodnotu, takže f, protože nule víme, že nulej bod, takže to je co ne nula, a ve dvojce pojďme zvolit funkční hodnotu, to si myslím, že nevím, tak to je jedna třetina 2 na třetí minus 2 na druhou, tak je to 1 třetina z 8 minus 4, tak je to 8 třetin z 4, tak je to 8 třetin minus 12 třetin, je to minus 4 třetiny. Jo? Takže tady jsou, tady bude tady ještě minus 4 třetiny, to je ve dvojce, a ve trojce se nulový bod, takže to je právě nějak takhle. Tady je nula je lokální maximum, nula je lokální maximum, ve dvojce je lokální minimum. Ano, ve dvojce je lokální minimum, to platí. Trojce je nulový bod a ve nule je nulový, takže ano. V trojce a v nule a v trojce je, jsou nulé body. Má být až do, má být záporná od minus do nuly a od přes nulu do trojky, jo? Čili od minus nekonečného do nuly, od nuly do
do trojky Záporna, což je pravda, jo, pořád je Záporna, od trojky pak je Kladna. To je taky pravda. Lokální maximální se vyšetřili. Co ta inflex? V jedničce inflex, tady se to jakoby takhle jeví z tady toho, tady vlastně jako konkavity, že jo? Tady vlastně ono je konkávní až do jedničky. Tam bod inflex se a od jedničky pak konvexní, takže tady by se káva nenalala, že jo? Až do jedničky kávu nenalejeme. A od jedničky se to mění takhle, jakoby takhle, tam už se káva nalije, tam už je konvexní. Tam to krásně, takže to dává perfektní smysl všechno. I ta struktura tak vidí, že prostě symetrická podle osy Y, to je F teda, není, protože je taková jakoby vlastně trošku jako, je to prostě totiž funkce a není teda ani podle počátku, že není symetrická podle osy Y, čili není sudá, není symetrická podle počátku, čili není lichá, jo. Takže to jsme tak vyšetřili. No a limita minus nekonečno, minus nekonečno. Tady by to šlo takhle, plus nekonečno, plus nekonečno. Takže všechno nám perfektně svým graf vypadá nějak takhle. A dá se na ně vypadat takhle příklad, jsem akorát vidět, že jsem musel dopočítat zvlášť hodnotu ve dvojice, kde je to lokálně vzor. Nule shodou okolností, že v nule je i nulový bod, jo. Takže tam se to nemuselo, protože někdy to musel dopočítat, samozřejmě, čím se na to lokální maximum. Ale tam jsme zjistili, že to je nulový bod. Takže takhle by byla ta analýza tohoto grafu, té funkce i zčetně nějakých grafů. To bere zřejmě nějaký čas. Jako jak říkal, prostě, když se někdo bojil, tak si požádat s tím, že vám takových 20 minut dobrých minimálně zabere. To taková úvaha, že je ta funkce těžká, ale s tím se musí požádat, že to zabere nějaký čas. Jo. To je prostě normální, toho ten čas zabírá. Tak, to by bylo asi pro dnešek všechno. My jsme udělali všechny typové příklady. Tam poslední cvičení učebnice v této látce je Taylorův polynom, což my v tomto kurzu neděláme, takže to můžete směle vynechat tu devítku, jinak jsme udělali všechny cvičení a jsme pocit připraveni od příští hodiny se podívat na teda základy integrální pošku. Takže já tímto děkuji za pozornost, kdyby jakékoliv dozy, nebojte se mi zeptat do chatu na Teamsech nebo nějakou cestou e-mailu nebo tak. Takže v tomto děkuji za pozornost a loučím se a teda mimo jiné přeji pevné zdraví. Tak.